Tak, krásný dobrý večer, dámy a pánové, holky a kluci. Jsou tady kluci z Prahy, živě. Krásný večer. Počkej. Já to tady odmoderuju, ano. Jo. Už seš moc tady. Ne, myslím to zle. Říkal Jovi, že začneme zlehka. Já uvedu, kde jsme. Jsme u mě doma, v takovém pseudostudiu. A jsme tady s Jovanym. Ahoj, Jovany. Ahoj. Já se záměrně vyhýbám vyslovení tvého celého jména, protože ho vždycky zkazím. Takže Giovanni Pisciceli Taigi? Ne, tak, ne. Prosím. To Giovanni Pisciceli Taigi. A Giovanni je z Milána a nějakým záhadným způsobem se dostal do Prahy jako taxikář, tady začal pracovat. Já v krátkosti uvedu a my jsme na sebe narazili tím stylem, nebo tím způsobem, že já jsem natáčel se svým kolegou Markusem pořad Praha versus Prachy a natáčeli jsme o podvodných taxikářích ze Staroměstského náměstí a z ulice Pařížská a jedním z nich si byl právě ty. Moc díky, že jsi tady s náma s nula počtem diváků, protože já jsem si zakryl, abych neviděl. On říkal, co to tady lepíš, tu posty. Já říkám, já nechci vidět, kolik se dívá lidí, já chci jenom si tady povídat. Tak Jovi, jak ses dostal do Prahy? Z Milána, chápu, že asi letadlem, ale proč? Ano, tak každopádně děkuji za pozvání. To jsme si slíbili už vlastně před 4 rokama, že jednou bude rozhovor. A je to tak. Tak jsme se poznali, už je to tady. No, já jsem se dostal do Prahy tak, že když jsem dokončil gymnázium v Miláně, a bylo mi 18 let v roce 2006, tak jsem přijel na brigádu prostě, v plánu bylo jako, že přijedu do Prahy na 2-3 měsíce a že pak na konci léta se vrátím do Milána, domů. Nějaký vztah v České republice byl? Nebo? No, byl vztah takovej, že jsem byl rok předtím na dovolený s rodinou tady v Praze a líbilo se mi to a vlastně jsem měl kontakt na jednoho Itala, který měl restauraci v centru Prahy. Mm-hmm. A nějak jsme si prostě řekli, že jestli bude potřeba na další sezónu prostě na výpomoc, že bych prostě přišel. Mě bylo 18, hledal nějakou brigádu na léto, abych prostě něco vydělal. A mi přišla ta nabídka vlastně přijet do Prahy. Zajímavá i z toho důvodu, že jsem věděl, že můžu pak třeba zlepšit svou angličtinu. A neměl jsem žádné očekávání, prostě jsem si říkal jako OK, 2 měsíce prostě to je docela jako krátká doba, za to nic nedám, je to zkouška, zkusíme to, takže jsem přiletěl do Prahy, dělal jsem u toho italského známého, který známý v restauraci, aha, rok. A samozřejmě to byla jenom italská klientela a jenom Italové tam chodili nebo cizinci, jako turisti, takže jako já jsem česky jako ten první rok nemluvil ani slovo, ani opravdu jako, že ani dobrý den. Jaký rok tohle byl? To byl rok 2006. Takže od roku 2006 jsi měl češtinu na nule a teď mluvíš takhle. Jo, takhle mluvím jako už pár let, ale jo, já pořád Jovi mu nevěřím, že je Ital totiž, protože mluví česky líp, než, no ale k tomu se dostaneme. Než většina lidí na Facebooku v diskuzi, ale pokračuj. No, takže jsi na brigádě v Praze, v restauraci u italského kamaráda. Ano. A potom ten italský kamarád nějak přestal podnikat tady v Praze, tu restauraci nějak opustil s tím, že se přestěhuje na Slovensko. A v tu chvíli jsem chtěl zůstat v Praze. Jo, vlastně já jsem se už nevrátil, že jo, po těch 2-3 měsících, jak si pokoupil, tak už jsem se do Milána nevrátil. Jsem si říkal, dobrý, zůstanu prostě ještě tady do Vánoc, pak to bylo ještě, zůstanu tady půl roku. A pak se vrátil, furt jsem měl prostě první rok a půl, dejme tomu myšlenku, že za chvíli se třeba vrátím do Milána. No a od toho roku 2006 jsem zůstal v Praze, takže ano, ten známý odletěl, teda odcestoval na Slovensko a já jsem přeskočil do jiné práce, jelikož jsem nic moc neuměl, bylo mi 18 nebo 19 a dělal jsem jenom tu praxi v gastru, jako tu první praxi. Aha. U toho kamaráda, tak jsem šel zkusit štěstí do jiného podniku na Staroměstském náměstí. Už mě to začíná víc i diváky. Ano, no, já jsem jako byl na Staromáku vlastně jako už předtím. Jako ta první práce tam taky byla jako vlastně jako v Týnské uličce. Že? Vždycky jsem se pohyboval na Praze 1. A začal jsem dělat, no, pokračoval jsem vlastně s tou práci číšníka a potažmo portýra v jednom hotelu v centru Prahy, tam na Staromáku, pak v druhém. A tam jsem se seznámil s těma taxikářema, který právě jezdili jako před hotelem. Aha. Tím, že jelikož jsem byl zaměstnancem hotelu a ty hosti často potřebovali někam svést, tak jsem jim ty jízdy domluvil. A takhle jsem se nějak seznámil s tou
aniž bych to viděl ze začátku, tak jsem se takhle seznámil s tou užší skupinou taxikářů z centra Prahy. To znamená... Která byla nechválně známá jako ty 90-korunový taxikáři jako z pařížsky. No. Takže ty jsi dělal portýra a jim si dával jako hosty, si jim tam posílal? Tak ty taxikáři stávali před hotelem a když někdo potřeboval taxika, tak jsem prostě pomáhal, že se zavazadli jako otvírat dveře a tak dále. A až jedno krásného dne jsem si říkal, že vlastně jako tam furt čekám, až mi někdo z dobrý vůle prostě nechá 2 eura, 5 eur z propitný. A že vlastně ty taxikáři jako z toho, co takový vnímám a sledu, si určitě vydělávají úplně jiné peníze. A jelikož jako jsem byl prostě ještě mladší a určitě hloupější a měl jsem ve svým hodnotovým žebříčku prostě peníze na vyšším místě než teď, tak jsem si říkal, že to skočím taky, že prostě to je... A to oni ti nabídli, nebo ty si přišel a řekl kluci? Ale nabídli, no, ale nenabídli, jako to nenabídnou, takovéhle místo prostě v centru lukrativní nabídnou nikdy nikomu, jako. Teď se bavíme, ale lukrativní místo v centru znamená, že tě vezmou do té party, ty taxikáři. Ano, no tak samozřejmě, protože v Praze, aspoň tenkrát, já nevím, jako, jak je situace teď, a teď jako, ale mě s tím covidem je to úplně jinak, ale ta situace, kdy já jsem jakoby šel do té taxikařiny, byla, že v Praze bylo nějakých 7 tisíc taxikářů nebo 7 tisíc vydaných licencí, ale jenom úzká skupina taxikářů jezdila prostě na těch lepších místech v centru, kde prostě se dalo jakoby nějak líp vydělávat tím, že právě tam jsou ty turisty a že se dá smlouvat cenou prostě jinak, než jezdit. A teď asi bychom to měli vysvětlit, protože my oba víme, nebo asi tuším, jak to funguje. Ano, ano. Tak my se ale bavíme o místech, které za první nejsou taxistanoviště. No, tak je to specifické město, no, Praha, taxistanoviště. Ano. Je to taxistanoviště? Nebo ty taxíky stojí někde? Jak kde? Ono v centru, jakoby, tam jsou i taxistanoviště. Aha. Já teď budu mluvit takový, že jsem v roce 2011 asi. Dobře, no. Jo, když jsem takový nastoupil. Aha. Takže tam prostě taxistanoviště byly. Ale pak byly prostě normálně jakoby volný místa, nebo někde prostě zastávka autobusu nebo parkovací stání, kde prostě taxikáři stávali. Tím právě chci narazit na to, že město sice vydalo těch 7 tisíc licencí, jak jsem říkal, ale jakoby místa pro taxikáře bylo asi 300 na celé město. Takže samozřejmě jako ty taxikáři nemohli stát jenom na těch označených místech. Dobře, to bychom se dostali do tématu, že taxikáři nemají asi stát, ale měli by jezdit. Proč? No, že to, že vydáš 7 tisíc kartiček, přece neznamená, že má být 7 tisíc parkovacích nebo taxistanovišť, ne? To ne, asi 7 tisíc ne, protože samozřejmě se počítá jako nějaká značná nebo méně značná, značný procentový taxikářů jezdí, ale určitě asi 300 míst takový na celou Prahu souhlasíš, protože... Že má. Hele, dobrý, pojďme od taxistanoviště. Ale tohle přece na Staroměstském náměstí ani na tom rohu v roce 2011 nebylo taxistanoviště. Byla to modrá zóna, kterou drželi ty dnes. Ano, ne. Bylo tam taxistanoviště přímo na Staroměstském náměstí, naproti ministerstvu, jestli se nepletu, nebo kousek za ministerstvem místního rozvoje. A jinak v pařížský taxistanoviště nebylo. Jasně. Ale tam byla tato parta, do které ty jsi vstoupil. Ano. Oni ti dali jednu z těch pozic. Teda? Oni mi nedali žádnou pozici, prostě tím, že jsme se jako právě seznámili a že viděli, že jak to říct, že jsem důvěrný člověk, že prostě jakoby nějak mi prostě znali ty léta, že jsem jim prostě jako vždycky nějakou práci dával a večer jsme vždycky kecali, když jsem třeba měl prostě noční službu, tak tam to moc takový neutíká, tak jsem jako s těma taxikářama mluvil a tak. A jedno dne jsem prostě přišel s nápadem, že, nebo jsem prostě přišel s tím, jako že bych taky chtěl jezdit s nima a jestli jakoby to vůbec jde, což mi jakoby, já jsem už chápal, jakoby, jak to asi funguje, už jsem začal prostě číst třeba noviny, to bylo plný prostě, já si pamatuju, nevím, bulvární Blesku, no tak dále, prostě fotky, to taxikáři, za kolik jezdí, tohle z toho. Přišlo mi to takový jako i adrenalinový, říkám, jsem byl prostě mladší, mi to přišlo jako takový. Takhle jsi to měl, že jsi viděl článek, taxikáři někoho podvedli a řekl si, to je adrenalin, do kterého chci. No, já nevím, jestli tam bylo úplně, jo, vlastně, já nevím, ale jestli to bylo o podvodech nebo ne, ale bylo to tak, že oni jako prezentovali tu cenu jakoby na dveřích, tam bylo tenkrát takový jasně. Prostě soudně daný, že i oni mohli jezdit za těch 90 Kč na kilometru. A přišlo mi to zajímavé, že někdo takhle jako bojuje.
prostě s městem, mm-hmm. že si to jakoby dává na dveřích, právě jako, že ten podvod tam jakoby, jo, ta podstata to podvodu tam není. V rychlosti zase jenom doplním, no, protože my se bavíme, protože obavíme, o co jde. Město vyhláška regulovala až do nedávna. Ne, reguluje pořád. Dobře, ale do nedávna byla maximální cena 28 korun za kilometr a 40 nástup a 6 korun za čekačku u taxislužby. Teď ano. se to zvýšilo na 32, pokud absolutně nevím. Jasně. Jezdím Boltem. Jasně, to se k tomu chystám. Ale tenhle problém hlavně vznikl, že byla skupina taxikářů, kteří řekli, my chceme jezdit za 99 korun za kilometr. Tak, máme ano, to máš pravdu, jsem to prostě přeskočil. Máme to napsané na dveřích a když to máme napsané na dveřích, tak je to v pořádku a vy si s tím nemůžete nic dělat. Protože nabízíme nějakou službu, za kterou si můžeme říkat, kolik chceme. Ano, ano, ano. Tak. V pohodě? Já jsem v pohodě, jo? Já jsem v pohodě, ano. Super, já taky snad už. Nastupuješ teda do té party. Ano. A jak probíhá to zaškolování? No zaškolování žádný, jako. Já chápu, že prostě nějaký kamarádi, ale jako je to, že oni řeknou, tak pořiď si auto, budeš jezdit s náma a... No ano, jo, počkej, já jsem vlastně jako ještě dělal toho portýra, že jo, a teď jakoby myšlenka, že prostě jdu jezdit s nima, protože blabla jsem říkal, přišlo mi to zajímavý, že oni zerují prostě vyšší cenu než ostatní, že prostě si vydělávají jakoby víc peněz tím pádem, přišlo mi to zajímavý. Ale neměl jsem ani řidičák na tož auto, takže já jsem si musel prostě úplně ten celý jakoby ten proces jakoby postupně to, takže jsem si udělal řidičské oprávnění, pak jsem si koupil auto a pak jsem se přihlásil na magistrátu, že jo, na ty zkoušky jako který se skládají z tří různých, prostě jsou tam tři různé jako věci, tam je ovládání taxametru, pak je znalost právních předpisů a znalost místopisu. Mm-hmm. Jo, a dal jsem to na plný počet bodů, takže jsem se stal prostě oficiálně taxikářem za krásný poplatek 1000 korun. Kdyby jako tehdy město vědělo, jaký si na sebe šije bič? To se k tomu dostaneme asi, nesouhlasím, ale... Prostě v Miláně, kdybych chtěl dělat taxikáře v Miláně, tak bych musel skládat kauci, nebo ne kauci, vlastně bych si musel koupit tu licenci, tu koncesi přepočtu v korunách asi za 5 milionů 600 tisíc. Mm-hmm. A tady to stalo 1000 korun, takže jakoby to jsem měl. A řekl jsem si, OK, tak teď jakoby co mi vlastně jakoby chybí, je místo, kde bych mohl jezdit, že jo. A samozřejmě jakoby jsem chtěl jezdit tam, kde jakoby jsem viděl, že ty známí kámoši, prostě kolegové budoucí jezdí, protože jsem viděl, že je to lukrativnější a začal jsem na hlavním nádraží. Na, ty jsi začal na Hlaváku, ano. To já si nepamatuju, vidíš. To ani asi, jestli to víš vůbec, jako, ale ano, to jako Hlavák to byla moje první zastávka. Aha. Tak já popíšu v rychlosti, jak vypadá hlavní nádraží, myšleno, tam je severní a jižní taxi stanoviště. To jižní není taxi stanoviště, to jako legálně, tam se stojí na černo, tam je pouze vyložení a naložení lidí, tam je značka zákaz zastavení. Jižní je ten průjezdní, ne? Jo, jižní je průjezdní. No tak tam je oficiální taxi stanoviště. Není. Bylo, ale už teda není. Ale možná za tebe nevím, možná za tebe bylo. Když jsem já byl, tak tam to bylo jakoby oficiálně. No. A... Ale vlastně ono to bylo oficiálně prakticky, jakoby, ne prakticky, ono to bylo oficiálně na druhé straně, na tom severu, protože to bylo soukromé parkoviště, který pronajala firma Vinci. Jo, Vansi, a já si to pamatuju, LP. Já to říkám italsky, víš, protože mi to já vždycky nevím, pardon, co to říkám. Ne, to jsou Francouzi, takže jako asi jo. No. Počkej, jak jsi se dostal ze staroměstské party na partu hlavního nádraží? Protože to jsou rozdílné party, ne? Jo, ale jsem se prostě nějak seznámil se všema, jako jsem, tím, že jsem právě jakoby mladší, drzejší a měl jsem prostě jako fakt takovou tu... chtěl jsem se tam dostat, takže jsem se prostě nějak začal se všema kamarádi, se všema partama, co takhle po Praze jako okupovali ty lukrativnější místa. A začal jsem na hlavním nádraží. Tak, kdo byl první zákazník? Ty jo, první zákazník, to si pamatuju. Moc dobře si to pamatuju. Takže první jízda... Protože to byl vlastně jako první den, já jsem ještě dělal portýra tenkrát, protože jsem ještě neměl tu jistotu, že jako ty zkoušky skládám a že to bude všechno v pořádku, takže jsem si nechal jakoby zadní vrátka, že jo. Takže jsem dělal v hotelu a měl jsem noční službu, mám pocit. Ty jo, jak to bylo? Při noční službu v taxíku nebo? Ne, v hotelu. Měl jsem noční službu v hotelu a hned ráno, když jsem skončil, asi v 6 ráno, tak jsem nasedl do auta a jel jsem na hlavní nádraží, kde jsem viděl, že už tam můžu jezdit prostě s nima. A naložil jsem dvě mladé holky do hotelu Mosaic House. Si pamatuju, perfektně. Mosaic? Mosaic House. A to je ulice Odboru pod Karlákem.
Jo, jasně. Takže to je vzdálenostně, já se typnul, to budou... Karlák není Karlov most, to víš. To já vím, to nemusíš, ale určitě nějaký divák by se našel, který by ocenil tuto informaci. Takže si jel z hlavního nádraží do Mosaic House, já ano. Tak by oko si myslím 3 kilometry, on to asi někdo mě fakt čekne. Míň. Takže míň, takže maximální cena 75 plus 40, 120 do 150 korun. Je to možný? Tak za kolik to bylo? Ty jo, hele, no tak bylo to za 700 korun. No, bylo to úplně moje první jízda. Bylo to domluvené dopředu a... Ty, počkej, takže holky přišly a ty tam to vždycky, na hlavní nádraží to vždycky bylo domluvené dopředu. No vlastně, jakoby prakticky... V celé mý kariéře to bylo z 80%, z 90% domluvené dopředem, ale prostě dejme tomu, že občas to nebylo a na hlaváku tam ta jistota byla vždy. Že prostě ty lidi přišli, první co se ptali, přišli z kuframa z baku, potřebujeme tam, kolik to stojí. Mm-hmm. How much? A ty jsi jim řekl. Já jsem na hlaváku zažil a i natočil, že měli nějakou kartičku, na který měli zóna 1, zóna 2 a bylo tam zóna 1 20 euro, zóna 2 asi, 30 euro. Asi jo, každý si to dělal nějak individuálně, no, já nevím, prostě já kartičku jsem asi nepoužíval, já jsem se domluval prostě s těma lidma jako ústně a jestli chtěli jezdit na taxametr, tak jsem na taxametr, no. A jestli chtěli prostě slevit, tak to vzal někdo, kdo nebyl na prvním místě a jel prostě za menší cenu. No. Počkej, když chtěli jet na taxametr, ano. Tak si je odvezl za těch 150 korun? Záleží. Záleží, kam si jel. Jestli jsi jel po Praze, tak jsme jeli za sazbu, který město určovalo, ano. Jestli jsi měli prostě mimo Prahu, tak tam už ta cena nebyla regulována, tak jsme mohli prostě jezdit takový za 90 korun prakticky, nebo ne prakticky, jsme mohli jezdit za 90 korun oficiálně. Aha. A to se taky stávalo. A z toho hlavního nádraží právě těch jízd mimo Prahu bylo taky dost. Jo. Takže, to já na to mám vtipnou historiku, aby to trošku odlehčil. Měl mít těch volek, ale... Ty jo, já nevím, myslím si, že byli naprosto spokojený. Podvezli se, odvezli mě bezpečně do hotelu. V brzkých ranních hodinách mluvili anglicky se mnou. Děkovali. Ano, určitě. Děkovali, rozloučili jsme se a byla to moje první jízda, ano. My jsme z hlavního nádraží, já, princip, jakým já jsem natáčel práci podvodných taxikářů, bylo, že my jsme jim různě dávali figuranty do auta, ale poměrně brzo jsme zjistili, že oni ty figuranty dokážou odhalit. Já jsem ti tady před chvilkou popisoval situaci, kdy nás vezl taxikář z hlavního nádraží do Holešovic. Ano. A když jsme řekl 800 korun a pak se otočil na mýho parťáka a řekl free go, zadarmo. A jenom ho vyhnal ze dveří. A my jsme pak pochopili, že my jsme ho zatáhli do jednosměrky, on si myslel, že tam bude kontrola. Takže nám něco píská. Něco píská, jo. Pardon. Jsem to já? Zjistíme to obratem. Můžeš vytáhnout ten port. Yes. Omlouváme se za zvuk, jdeme ho vyřešit. Tak není to tady tvůj telefon? Já to dám pryč. Já zkusím vypnout a zapnout. Tak, my jsme zkusili vyresetovat mikrofony a myslím si, že teď už by to mohlo být dobrý. Takže omlouváme se za malou chybku. Já počkám na SMS-ku od Honzíka, že nám to potvrdí. Skřípeme. Honzíku, jak teď? Pojďme to jenom vyřešit. Pardon. Vidíš to? A ty jsi byl nervózní tady z nějakého rozhovoru. Ne, no a já jsem byl nervózní z toho, že se to tady takhle... Tak ty to máš furt, že? Já jsem si říkal, že to prostě... Že ty jsi doma, že jo, v tom. Tak ale já jsem ti to slíbil, tak jsem nechtěl... Tak prosím tě, myslím, že zvuk je zpátky v pořádku. Děkuju, omlouvám se za tuhle technickou pauzu. Nedíváte se na Standa Show, nedíváte se na profesionální vysílání, díváte se na Jankův pokojíček s Jovanym, taxikářem a právě teď... Bývalým. Bývalým, pardon. A my jsme právě teď byli u toho, kdy já, když jsem sledoval taxikáře s kamerou, tak ty si říkal, že z hlavního nádrží se často jezdilo mimo město a my jsme jednoho z taxikářů sledovali, jeli jsme za ním. V principu jsme to dělali tak, že jsme
jeli, kam on jel, věděli jsme, odkud jel, a když vystoupili ty lidi, tak jsme za nima šli a zeptali jsme se, kolik jste zaplatili, a viděli jsme, jak dlouhá byla ta trasa. A takhle jsme jeli za taxikářem z Laváku a on jel směrem na D8 a teď jsme přejeli jeden hotel, druhý hotel, třetí hotel, čtvrtý hotel a on jel furt dál a dál a dál. A my jsme u prvního exitu říkali, ty, tak kam až pojedeme? A nakonec jsme dojeli do Teplic, ne. Tam on vystoupil před hotelem. My jsme s Markusem říkali, ty, tak to bude stát třeba 10 tisíc. A zeptali jsme se pána. Přítelkyně byl ubytovány tam, ne? Ještě jednou? On tam měl s přítelkyní. Ne, vezl tam normálně lidi s kuframa, to nevím. Ne, ale byli to turisti určitě, byli cizinci, myslím, že to byli Rusové. A chlápek mi tvrdil, že mu dal 50 euro. A já si myslím, že buď ten Rus... Víš, to je levnější než vláček, ne? No, mně přišlo divný, že někdo z hlavního nádraží jede do Teplic taxíkem. A no, tak to byla tato historka. Ale to je jedno. Tak první tvoje holky, ty si tady teď popisoval do Mosaic Houseu. Ano, holky z Jižní Ameriky. Z Jižní Ameriky, to se takhle až detailně pamatuješ. Jo, si pamatuju perfektně. Já jsem vždycky s kamarádě s tím malýma v autě, prostě to bylo jako takový jako, bylo to zajímavý. Jasně. Jak dlouho jsi byl na tom Laváku? Tam jsem byl necelý rok. A potom jsi se přesunul na... Potom jsem se přesunul, chvilku jsem byl v Celnici, na náměstí republiky. Mm-hmm. S tím, že jsme vždycky i najížděli na ty autobusy, co jsou na hlavní nádraží nahoře, na u ty Fantovy kavarny. Tam jezdili autobusy z ciziny, z Německa například, nebo z Belgie, aha, různě. Tak jsme jakoby najížděli vždycky, když jsme viděli jako ten timetable, že, těch autobusů, takže když tam prostě nikdo nepřišel, nebyli jsme první na řadě na náměstí republiky, tak jsme zase jezdili prostě na hlavní nádraží nahoře, protože to bylo právě jakoby území jakoby nikoho. Aha. Takže jsme jezdili tam, když už jsem teda nejezdil dole na hlavní nádraží. Jasně. No a cesta na Staromák teda? Cesta na Staromák. Pak z náměstí republiky to už byla vlastně jakoby ta stejná parta lidí, jak je na Staromáku, a už jsem se docela dobře znal i s tím předsedou odborového svazu Taxi Praha Jelinkem a jsme se prostě zkamarádili. Pak jedno dne padla nabídka, myslím, nebo už nevím, jestli jsem se ptal já, abych prostě šel jezdit tam k ním, a tak to bylo. Druhý den jsem tam byl. A stál jsi v Pařížský na Staromáku nebo na Malým rynku? Kdo, ne, Malý rynek je malý náměstí, to je zvlášť, to bylo spojené s náma. A my jsme jezdili prostě v Pařížský u Cartiera, s tím, že když tam bylo moc aut, tak se někdo posouval dál na náměstí. Aha. Ty jsi zmínil Pavla Jelínka, to je muž teda, který byl předsedou odborového svazu Taxi Praha. Já jsem s ním točil neuvěřitelně dlouhý rozhovor. Ano. Dali jsme si tady takový pravidlo s Jovanem, za první, že nebudem nikoho urážet, a já nechci nikomu takzvaně mate zadek. Jovi neznal tenhle termín, já jsem mu řekl, ty jsi prostě, znal si ho? Já si myslím, že jsem ho znal. Dobře, já jsem prostě se tak tvářil. Řeknu, že jsem to neznal. Ne. Dobrý, už jedeš svůj humor. Myšleno, že nechceme někoho pomlouvat. A Pavel Jelínek byl v rozhovoru velice korektní se mnou. On já vím. Předkládal svoje argumenty. A dokonce, když jsem zveřejnil tu 3hodinovou verzi toho rozhovoru, tak teď jsme se o tom před chvilkou bavili, že ty názory byly tak 50-50. On hodně vlastně obhajoval tu cenotvorbu, že si každý může účtovat, kolik chce, což já jsem s ním souhlasil, ale zároveň jsem říkal, ale ve chvíli, kdy ty pravidla jsou nějaký, tak je máme dodržovat. Ale zároveň, na čem jsme se většinou neshodli, bylo, když on nás prostě vezl 2 kilometry za 1000 korun, nebo za kolik to bylo, 780 tehdy, tak já jsem říkal, že to je jako nejdražší taxík na světě a že mi to přijde přepálený. Tak. To nebyly 2 kilometry, byly? No bylo to víc asi, viď. Teď se byl někam na Žižko, myslím si, že to bylo asi 4-5 kilometrů. Pokud si dobře pamatuju, tak jste jeli nikam. Tak když jsme u tohle, tak mi řekni, jaká je nejdražší cena v taxíku, jakou, a teď tam se, jakou si účtoval ty, ale jakou si zažil, tak předpokládám, že tam stojíte na Staromáku. Ano. A otočíš se na Kopec, což je letiště. Ano. Kopec je letiště, já se chci naučit ty další termíny ještě. A někdo se vrátil a řekl, co, obouchnul se mu tam čtverec. Ty, já nevím, jako, jakým slangem mluvíš, protože takhle jsem nikdo z nás nemluvil. Ale každopádně my jsme si, jako, jo, ta představa, že prostě my jsme si předáněli, jako, kdo jezdil za jakou pálku, jako, tak to prostě nebylo. No. To jste se nepředháněli? Absolutně ne. Jako opravdu ne. My jsme prostě jezdili, jako viděli jsme, že je to v rozporu s tou vyhláškou. Potom to bylo i se zákonem, ale z začátku ne. To znamená, že prostě zákon nám umožnil jezdit za těch 90 korun a zákon byl vždycky nadřazen vyhláškám.
Ale vlastně jako nešlo o nějaký předání opravdu. Tam šlo o to prostě, že jsi šel do práce a chtěl si jako jít večer domů za pár hodin, jakoby, nebo za nějakou normální jakoby šichtu prostě, za nějaký normální jakoby pracovní den s tím, že máš prostě vyděláno, no. A ne, že prostě budeš, jak říkáš ty, jako kroužit po městě a čekat, že nikdo prostě na tebe mavne, no. Tak to prostě ne. My jsme prostě stali na našem místě, když někdo přišel a vždycky to prostě bylo tak, že se ty lidi ptají, že na tu cenu, to je všude po světě, bylo to taky v Praze, takže potřebuju do hotelu Hilton, potřebuju na letiště, kolik to stojí, aha. Jo. A za kolik se jezdilo teda letiště? Tak různě. Jezdilo se prostě za magistrátní ceny a jezdilo se prostě po těch 90-100 korun za kilometr. To znamená, že to dělalo prostě nějakých třeba 1500-1800 ve stropu. Hele, ale mě tehdy... Věřím tomu, že někdo jezdili za víc. Právě, protože já když jsem jel... já tady někde mám vypsaný, jo. Teď je samozřejmě v rychlosti nenajdu. Ty nejdražší ceny... Promiň. Tady. Tak, stříbrná Audina. To já jsem měl. To nejseš ty, to vím. A já nepamatuju si jméno, jo. Tak jsme jeli ze Staromáku na Anděl 3,8 km za 1200 korun. Stříbrná Audina? Hmm. Ty jo, to je asi by docela, docela gaunersky. No, ale já nevím, to, může se to stát. Já nevím. Ne, nemůžu odpovědět. Ne, ale že to nevychází ani na těch 99, jo. Nevychází, pokud nebyly nějaké přestávky po cestě, já nevím. Jo, jestli to by bylo přání prostě těch zákazníků někde zastavit. Počkej, jestli to bereš teď jako podpásovou otázku, tak to klidně absolutně já pryč z toho, jo? Říkám, že ty odpovím na všechno, co se ptáš. A ty mi mezi tím tady pokapeš medem v stůl, tak v pohodě. Eliška bude na mě naštvaná. Tak. Ne, co jsem chtěl říct je, že samozřejmě, když se na to díváš, jako že někdo jel ze Staromáku na Anděl za 1200, tak cena jako se zdá být přeměřtěná, ale jestli byly přestávky po cestě, nebo jestli na přání jakoby toho zákazníka ještě nikam jinam jeli, to já nevím. Tak to já vím. Ale ty jestli... to víš. No ano, to vím. Tak a nebyli tam? Nebyli tam. Perfektně, okay. Jasně. A ještě on tak má... Tak ta cena se může zdát přemrštěná, no. Může se zdát přemrštěná. Samozřejmě ještě na otázku, jestli dostaneme účet, jsme slyšeli no paper in machine. Ty jo, takže měl nějakou poruchu, jo, mi chce říct. Nebo jako co... Ano, asi neměl poruchu. Já si myslím, že nechtěl vydat tu účtenku, protože nemůže vydat účtenku, protože ti dá jenom cár nějakého papíru. Tak já se opět tady, protože většina účtenek, které my jsme dostávali, byly takovýhle. Jo. Já to teda zkusím. Tam prostě nic není. Protože nechceš nechat žádný evidence. No a ono šlo o to, že ze začátku tu evidence, jak říkáš, prostě nechat jsme mohli nechat, že jo? Takže prostě jsme vyjeli z taxametru, klasicky si jel prostě na letiště za 1500 a vyjel si z taxametru účet na 1500. Myslím, že prostě takový zákon je na naší straně, že to je možné udělat, i přesto, že ta výhláška to je v rozporu s tou výhláškou. Potom prostě pod obrovským tlakem prostě města a různých náměstků, různých odborů prostě na magistrátu, místo, aby se změnila ta výhláška vlastně jakoby s ohledem na ten zákon, tak to bylo obráceně a změnil se zákon, který vlastně kopíroval doslova tu výhlášku a v tu chvíli prostě nešlo jakoby jezdit už oficiálně za ty ceny. Byť my jsme inzerovali prostě, jo? Když někdo přišel k nám prostě k autům, tak my jsme měli velkým písmem na viditelném místě tu cenu venku, vevnitř. A když prostě někdo byl slepej a ptal se nás, tak my jsme to taky řekli. Když by někdo byl slepej, tak... Hele, a... Jste to odvezli třeba zadarmo. Když někdo byl slepý, tak jste to odvezli zadarmo. To se mi stalo třeba. Hlavně na nádraží na Florence, no. Přišel slepý zákazník, tak ano. Si ho odvezl. To je šlechetný. Jo, určitě. Děkuju. Asi jediná šlechetná. Za všechny ty ostatní... ty. To nestačí Váš hlas těch vašich, že vy jste bojovali za těch 99 korun nebo za tu vyšší cenu, já nevím, do jaký míry jsi to byl ty, ale rozhodně... Ne, to bylo přede mnou, já jsem nastoupil Zdeněk, později. No. Jasně, Zdeněk Ponert, což je známý přes dívkou Kašpár, člověk, kterýho si možná budete pamatovat, většinou stál na bílém Mercedesu a křičel na náměstí. Je to skutečně zajímavá postava, já jsem s ním jednou seděl v kavárně. Mám s ním natočený mimochodem rozhovor, který jsem nikdy nezveřejnil. Já si ještě dám mlíko do čaje. Dej si mlíko do čaje, já si nedám mlíko do čaje. To je schovaný, ano, povídej. Jsme vždycky ztratím nic tebu. Tak tenhle ten bojoval. Teď moje otázka je, nemyslíš si, že si to tím spíš kazili tyhle ty lidi, že za to bojovali ty špatný?
Prostě ve chvíli, kdy přijde někam Zdeněk Poner prostě a přijde někam tato parta, a já nechci jmenovat i ostatní, jo, ale není to skupina prostě inženýrů nebo jo, datových věců, je to prostě skupina taxikářů, kde jako, jo, co si budeme, prostě jsou to jednodušší lidi, jako já jsem taky byl to součástí, ale to tak, přece, ale tohle přece nemůžeš říct o 7000 taxikářkách a taxikářů v Praze, že jsou jednodušší, to přece nejde. Jako kdybys viděl, koho volí, tak bys mi dal... To teda takhle bych jedno jednou okay. Hele, já jako... Dělám si srandu, z času si dělám srandu, ale prostě jako, co chci říct je, že samozřejmě, kdo je víc vidět, ten, kdo nejvíc řve, no, prostě jako... Jo, když to sami jako prostě dneska mi řekneš, jako, že na náměstí prostě šli lidi protestovat a ty si z toho vybavíš, že tam byla jenom prostě řvát nějaká Paterkova. To je prostě to samý. No a teď moje otázka je, že ty jsi byl v té skupině, která tý taxikařině a těm taxikářům, protože tyho taxikář je skoro zprostý slovo, že jo? No, v Čechách jo, no, ano. No, a že to je přece hrozné. A za to může tato parta. Za to nesouhlasím. Že za to může tato parta. Jako, dobrý, tak prostě ano. Možná z časti, jakoby ano, protože to bylo furt v médiích, prostě bylo to, je to taková senzace. Senzace prostě psát o tom, že někdo jede za 400 na hrad, jo, když to má stát 109. Prostě, jako, takže to, bylo to furt v médiích, obzvlášť před volbama, takže ano, se z toho stalo prostě takový mediálně, jako nikde jinde prostě na světě se nepíše tolik o taxikářích jako tady, ale to neznamená, že jinde ve světě se to nestává, jako že ty taxikáři na lukrativních místech jezdí za víc peněz, to je jedna věc, ale to, že byli jako vidět víc tyhle si postavičky, ok, no, prostě tak to bylo, ano. Ale já jenom tím říkám, že si dovedu představit, že ty lidi v tom postavení, který můžou rozhodovat o těch vyhláškách a těch zákonech, tak když vidějí člověka, který stojí v kostýmu na bílém Mercedesu to, a hraje... To byl jeden člověk, jako ale pak... Jasně, ale on v tu chvíli se prezentuje jako zástupce veškerých taxikářů a bohužel ty ostatní taxikáři mezi tím pracují a někde jezdí a říkají si, to je blb, já s ním nechci mít nic společného. Mimochodem, já jsem tohle z toho zachytil. Promiň. Pak odejdem k jinému tématu. Ne. A když byla stávka taxikářů před lety letoucími a tam právě byl Ponert a něco tam hulákal. Ano. A najednou přišel taxikář, já bych to ideálně ukázal, ale nedokážu to, a řekl mu, proč tady za nás mluví tenhle? Jo. A ten Ponert mu říká, tak mluv ty. A přišel jiný taxikář a říká, vy jste ty z toho staromáku, kvůli vám nás lidi nemají rádi. Jasně, ok. A teď do toho nechci házet tebe, jo. Já jsem byl na staromáku, tak jasně, a ten ponert mu na tohle to řekne, tak pojď jezdit s nám, ale za magistrátní cenu tam chcípneš. A ten kluk mu na to řekl, vy byste, ale já, když tam jedu, tak se bojím tam někoho nabrat nebo vyhodit, protože vy byste mě tam, prostě na mě byli zlí. Ok, tak to se malinko prostě z těch 90, já to nezažil, jo, to období, ale je pravda, že prostě zůstala taková ta pachuť. No, taková ta aura prostě špatná, jako kolem těch lukrativnějších prostě štaflů, stanovišť, že jo, protože prostě v 90. letech se tam stávalo, že někdo prostě brzdil, jako nějaký neznámý nový taxikář brzdil prostě u míst, kde stávali ty místní velčáci prostě a bylo jim domluveno prostě, že jako tam nakládat nemají. Jo, takže jako by to nesto malinko zůstalo, ale jako nikdy se nic nestalo, jako prostě já jsem jezdil 5 let a žádný konflikt jako tohoto typu se prostě nestal u nás. Zároveň jako ano, vím bezpečně, že bych nebyl rád, kdybych tam čekal prostě hodinu na prvním místě na jízdu a někdo by vedle mě prostě jenom přibrzdil a nabral si ty lidi, kteří prostě měli jít ke mně. Ale to prostě se prostě, to je pravidlo, to je všude, to není jako nějaký pražský jako... Chápu. To prostě v Miláně se to taky nedělá, ve Vancouveru taky ne. Prostě, když chceš, tak jdeš na konec. Ty jsi zmínil, že jsi tam hodinu čekal na zákazníka. Mohlo se stát. Jasně. A já jsem vždycky říkal, já mám úplně flashback o těch 7 let zpátky, když jsem natáčel jako s těma argumentama. To mi povídej. Či mě se moc nezměnili. Já jsem vždycky tvrdil, že rozdíl mezi taxikářima ze staromáků a těma poctivejma je ten, že ty poctiví za tu hodinu udělají 5 jízd po 100, okay. Když to vy za tu hodinu uděláte 1 jízdu za 500. Okay. To je chytřejší, ne? Co? Přijde ti lepší stát hodinu? Nepřijde mi to lepší, no tak... Je to chytřejší. Není to chytřejší ve chvíli, když tím porušuješ vyhlášku? My jsme prostě nechtěli kroužit. Proč by měl taxikář furt kroužit po městě, prostě jasně, jezdit a zaplatit prostě pohonné hmoty, které mu nikdo neproplatí? Jasně, ale vy jste byli vždycky z 50%, teď zase je to v taxíku se počítá, kdy jezdíš placený kilometry. Okay. Vy jste museli být vždycky jenom na 50. Protože vy jste... No ani ne, no. No na 50, ty si někam někoho odvez a jel si zpátky prostě. Když to asi jiný taxikář se snaží bejt, když
tě sem přivezl dneska taxikář, tak se snaží nabrat hned někoho vedle, že jo? Aby měl ten počet těch vytížených kilometrů co nejvyšší. To je ta představa, kterou jako každý prostě nový taxikář má, že prostě bude takhle jezdit po Praze a v momentě, když někoho vyloží, tak hned prostě zároveň někoho naloží. Tak to prostě není. Jo, můžeš kružit celou noc a prostě když nemáš štěstí, tak za 7 hodin nenaložíš nikoho. Hmm. Tak to prostě je. Která ta banda je nejhorší? Která ta banda je nejhorší? Myšleno, tak dlouhá, hlavák, staromák, malý rynek. To se takhle nedá úplně, nevím. No, jako myslím si, že prostě nejvíc asi nejvíc stížnosti od cestujících, od zákazníků, co jsme prostě registrovali za ty léto, co jsem jezdil já. Co jsme se prostě třeba bavili s měšťákama, který nás prostě jezdívali vyhánět prostě každou hodinu. Tak to byly asi u Novotnýho, na Novotnýho lávce. No. Dudy. Já nevím, nebudu jmenovat ani... Jo, promiň, já jako, jsem vždycky... Zrovna ne, ale jako bylo to prostě takový jakoby území bezprávy, no. Jako prostě my jsme jako říkám, my jsme prostě inzerovali něco a drželi jsme se toho, takže těch 100 korun na kilometr dejme tomu. Ale pak byli lidi, kteří právě aby neměli problémy jakoby s těmi měšťákama, tím že jako máme na dveřích prostě těch 90 100 korun na kilometr, tak oni měli na dveřích těch 28, ale jezdili za 300 za 500 korun na kilometr. Mm-hmm. Takže jakoby tohle to jako my jsme nedělali. My jsme šli jakoby jinou cestou, šli cestou takovou, že jsme dopředu prostě jasně stanovili naši cenu, která byla viditelná a vždycky jsme to takhle prostě dělali. Hele, jaká to byla práce ve smyslu toho finančního? Já asi není úplně dobrý se tě ptát, kolik jsi vydělával měsíčně, ale určitě si dovedu představit, že si někdo myslí, že vaše příjmy byly astronomický. Já teda jsem skoro ta druhá strana, že si myslím, že jste museli vydělávat méně, než kdybyste jezdili někde jinde. No, takhle, na takovou otázku se prostě, jo, jako... Bylo to různý, každý měsíc jiný. Byly to prostě silné měsíce, byly to slabší měsíce, byly to silné dny a slabší dny. Myslím si, že jako to, co jsme dělali my, že jsme izorovali a jezdili za ty vyšší ceny občas, ne vždycky, prostě jako byla to možnost, že jsme jezdili za vyšší ceny, tak bylo určitě výdělečnější, než jezdit pouze za magistrátní ceny. Mm. Byť jako jsme těch jist měli míň, než třeba taxikář, který jezdil jenom pro dispečing. Mm. A jezdil prostě třeba ještě za nižší ceny, než magistrát určil. Tady byl jeden dotaz a to bych si taky rád otevřel. A já se omlouvám, jinak do chatu se snažím občas kouknout, ale těch zpráv tam nabíhá hodně. Kdo se ptá? To je už zpráva asi před hodinou, jo? Nebo před už 3/4 hodiny vysíláme skoro. Jestli se nebojíš, že tě dneska zbijou, jo? A já myslím, že to bylo na tebe. A já si myslím, že já bych ten dotaz chápal tak, že ty lidi to berou, takže tady jako naprašuješ ty informace o těch kolezích. Proč? A tam nic tajného není. Jako, ty jsi to vlastně podával tenkrát a já to chápu. Prostě ono to chtělo nějaký jakoby, prostě vyšší sledovanost nebo nějaký... Jako... Já nějak to úplně popsat, ale samozřejmě, když chceš nějaký téma úplně hypnout, tak potřebuješ prostě dodat tomu nějaký jako nádech tajnosti prostě nebo něčeho. Tak počkej, jo? To budu se bránit, a, jo. A takhle to, ne, tak už prostě od ty znělky nebo od, jo, ta právě... Znělka byla dobrá, ne? Bylo to super. To dělal Lukáš Weberka, zdravím. Všechno to bylo super, tak jo, zdravím. No. A vlastně jako to znělo, jako kdybychom prostě měli jaký systém, dokonalý systém prostě na klamání zákazníků nebo na, jo, nic takového nebylo prostě. Nic takového tak nebylo. Počkej, tak to se k tomu dostaneme, k těm pár věcem. Tak prove pojďme, me wrong. I will prove you wrong. Tak pojďme možná k tomu, tady jenom pardon. Jestli mám strach, že mě zbije, ne, nikdo mě nezbije, absolutně. No, skvělý vztah se všema, dokonce s tobou. To mě taky občas překvapuje. Ty, přišel zákazník, ty jsi mu řekl tu cenu dopředu, 700 korun, jedeme na Hrad, jeli jste na Hrad, ale pak byly ty triky s těma taxametrama a turbo, no. Jak fungovalo turbo? No, ten trik máme tady mladší ročníky, který lidi třeba už ani nebudou vidět, co to je turbo. Ano, ano. Ten trik s těma taxametrama právě byl k tomu, abychom dosáhli tu smluvenou cenu. Jako. Takže já jsem měl v taxametru sazbu například těch 28 korun na kilometr, že magistratní, a potřeboval jsem dostat 500 korun
místo 120 za tu jízdu třeba na ten hrad, tak já jsem se potřeboval, jakoby, jelikož ta cena byla už domluvena, tak jsem potřeboval, aby to prostě bylo na tom taxametru, že jo, a jsem si pomohl tím turbem, ano. Naklikáš to tam, to dává impulzy prostě. Zrychluje to, je to zrychlovač impulzu. Zrychlovač impulzu. A desetinná čárka? A desetinná čárka taky byla. No. Můžeš popsat, jak to fungovalo? Fungovalo to tam, já? No jasně, no to fungovalo tak, že to bylo vlastně už v tu chvíli, kdy jakoby už jsme nemohli jako jezdit nebo vydávat účtenky za těch 90, potažmo 100 korun na kilometr, tak aby prostě na jedné straně byla ta cena, no, ta domluvená cena naplněna a zároveň prostě ta účtenka neporušovala zákon, tak vlastně na taxametru svítila, třeba svítila 400, ale na ty účtence bylo 40 korun. Tím, že právě kvůli ta desetina čárka byla přelepená. Takže ty si někoho vezl a legálně nebo oficiálně ta cena na ty účtence byla 40 a měl si přelepenou desetinu čárku. Teď nemyslím ty, ale někdo. Ano. Jasně. To je slušný bizár. Protože nám se to stalo, jeli jsme ze Staromáku na Anděl a pán řekl 500 nebo 480, já už se to nepamatuju. A když jsme nastoupili s kamerou a vytáhli jsme ji na něj, tak on řekl, držel tu pětistovku, říkal, to je moc, já potřebuju menší. Já říkám, kolik to stojí? On říká 48. No a takhle vždycky bylo překvapení ze strany jakoby zákazníků, když jsme přijeli někam, kde stali měšťáci a najednou ze 700 to stalo 70. Tak jako překvapení se byli všechny, no. Yeah. Zákazník nejvíc. Zákazník nejvíc. A to mi řekni, jak fungovaly ty kontroly. Takže jsme jezdili vlastně jako ještě za míň než magistrát. No to je dobře vám tak. Jo, v pořádku, to bylo prostě jedno tak, jedno onak. Jak fungovalo, protože na magistrátu existuje obrovský oddělení, ano. Který se jmenuje taxi, asi oddělení, nevím, je tam pan Bureš. Tam odbor dopravy a pod tím je nějaký pododbor. Lidi si myslel, že jsem něco společného, ale já jsem Rubeš. Takže ty to tam vás chytají. Předpokládám, že s váma mají už podobný stockholmský syndrom jako já, nebo dnes, jako teď, ale předtím, už museli jste se znát. Tak ale ten taxi tým, co... Na já teď asi... mluvím o tom magistrátním, jo. O těch úřednicích. A zajímá mě, oni vám posadili do auta figuranta, ano. To znamená stavu. Nějakou holku kluka, ano. A zajímá mě, já jsem slyšel ty historky, nikdy jsem to nezažil, protože jsem v tom autě nemohl být, že se ten taxikář třeba otočil a řekl, nemáte dobouchnutý dveře česky. A to se stává, no to byla ta starší garda, no to starší garda, jo. Starší garda dělá to nestalo, jako to, jak ty triky že prostě se rozjeli, že jo, a najednou prostě frajer se otočil, jako kolega se prostě otočil a řekl něco česky, jestli se chytne prostě, třeba máš špatně zavřený dveře, nebo vem si pásy, nebo vem si prostě, jo, něco, jestli takový byla nějaká reakce, jo. A když cukla, tak... Já jsem takový poznal z toho, že prostě ta angličtina jejich byla mizerná, že to prostě nebyli turisti, jako když tam přijde frajer, řekne ty, we want go. Jo, tak prostě jako jsem řekl, jako, že jsem objednaný, že se omlouvám, že zároveň jsou Ačka, že jsou levnější. No. A ještě jenom, ať teda dokončíme příběh kontroly. Oni na konci někam dojeli a tam vás kontrolovala městská policie. I to se stávalo, no. Nebo jezdili prostě za náma třeba v neoznačených autech, nebo v označených autech. Různě se prostě jakoby samozřejmě snažili jako nás z ulice vymítit. No, no moc se jim to nedařilo. Já jsem zatím teda nepoložil jedinou otázku, kterou jsem si tady napsal, protože mě baví se s tebou bavit. Jak jste vy vnímali, když my jsme s Markusem začali točit ten seriál a začali jsme vás dlouhodobě točit? Otravný, no. Otravný. To bylo otravný, samozřejmě, protože my jsme prostě byli zvyklí na nějaký systém, který jakoby sice byl pro nás taky otravný a to, že jako jsme každý den prostě zkontrolovaný třeba třikrát měšťákama, jenom aby nás prostě jakoby znechutili tu práci. My jsme mimochodem byli z celé Prahy, prostě ty lidi z Staromáku a okolí byli ty, co měli vždycky prostě všechny doklady v pořádku, protože nás zkontrolovali tolikrát, že prostě nebyla jiná možnost a že těch dokladů jsme museli mít u sebe. Takže jako byla taková rutina, že prostě jako přijde měšťák na svíhání jako z té modré zóny, kde jsme stali. Jsme popojížděli, že jo, když odjeli, tak jsme se tam vrátili. A najednou prostě přišel jako někdo, kdo udělal úplně jiné věci, jako na které jsme nebyli připraveni. Jako. A že nás prostě natáčí a z jiných úhlů, prostě s jinýma lidma, má jiný prostě jakoby pohled na věc. Je to novinář, není to měšťák, není to úředník. Takže já jsem byl zaskočený, byl jsem naštvaný, ano. Někdo prostě se snažil jako mě dostat jakoby úplně jinými zbraněmi. My jsme se poprvé potkali, a tím si možná nejsem jistý, možná i předtím, na letišti, kdy... Já jsem dostal echo od policajtů, že tam zastavili taxikáře, který si neúčtoval, já už nevím, co to bylo za částku, a zabotičkovávali mu auto.
Od policajtu si dostával echo, jo? No, od policajtu jsem dostal. K ostatních. Asi od nějaký, někdo mi asi prostě dal vědět, no. To je stejně absurdně, ale to dobrý, no, okej. A to bylo, myslím, že jedinkrát v životě, co jsem to echo dostal. Okej. Dobře. No, a dostal si teda echo, že tam je taxikář? Dostal, a možná to nebylo od policajta, abych se teď z toho, když tak vymluvil. V pohodě, já se jenom ptá. Že tam botičkuje se auto a že musí zaplatit kauci 100 000 korun. Ne, 30. To už, já jsem dostal asi tuhle informace. Přijel jsem tam a v tu chvíli přijíždíš ty. Přijíždíš mladý muž a tak třeba, jako když nás tam viděl s tou kamerou, proč to si říkám, proč si neodjel, když už si, a pozor, my jsme v tu dobu nebylo nic vydaného asi, že jo. Takže to si ještě nemohl vědět, co budeme dělat. Tyjo, já nevím. Jo, to máš pravdu, ano, protože jinak bych se s vámi nebavil. Jo, to je pravda. Jo, ani ten druhý taxikář by se s námi nebavil. To máš naprosto pravdu a neviděli jsme absolutně jako video, co se děje. Jo, ale ty jsi přišel a řekl jsi tu moje oblíbená věta. Nejsem červený kříž, abych ty lidi volil. A to byla nějaká další konverzace, to byla nějaká další konverzace a řekl jsem spoustu věcí, které bych dneska třeba už ani neřekl. Jako prostě ten člověk jako vlastně nějak dospěje, vyvíjí, no, jako doufám, že aspoň umě, to tak je. Ne, bylo to milý setkání. Já jsem to bral milé, Markus taky. Já jsem byl opruzelej, no, jako mi to přišlo prostě jako zajímavé, že tam prostě jako u těch policistů tam je prostě nějaký novinář, uh-huh. Něco jako, no. No, co se stalo? Já jsem vlastně tam přijel složit tu kauci pro toho kolegu, no. Protože my jsme jako měli prostě nějaký fond, my jsme přispěli prostě měsíčně na ten odborový svaz Taxi Praha právě, který jako řídil pan Jelínek, s tím, že právě jako když následku jakoby v budoucnu by nastal nějaký problém, tak se to mohlo použít i na tohle. Mm-hmm. Nebyl to asi jasný hlavní účel, jako mm-hmm. zaplatit prostě pokuty nebo kauce, bylo to spíš na chod firmy a tak dále, ale prostě byl tam nějaký fond, byly nějaké peníze, které vždycky byly navíc, a když někdo, hlavně ty kauce byly jako z naprosté většiny nezákonné, takže jsme viděli, že ty peníze dostaneme zpátky, takže jako já jsem měl, ten den mi volali, právě jsem byl na Staromáku, volali mi, že chytli kolegu a že je potřeba dovést ty peníze. Takže já jsem byl v sídle naše firmy, jako po kterou jsme jezdili tenkrát si vybrat ty peníze a jel jsem na letiště kolegovi pomoct. Mm-hmm. Pak druhý den byl hned v provozu, to já si pamatuju, jak jsme to tam šli točit, že jsem z toho byl překvapený. No, samozřejmě, ano. Taková se byla zřejmě nezákonná, no. Já nevím. Ale to neznamená, že by se to takoby ukončilo, že tam se prostě zahájí nějaké správní řízení, že jo, a posléze se to... Já bych jenom k tomu, ať to není, je to kamarádský pokec, já jsem za to rád, ale tam tehdy ten úředník z toho magistrátu mi řekl, paní nám tvrdila, že jí řekl, že když mu nezaplatí, tak jí nepustí z auta. To jsi mi říkal, já si to pamatuju víckrát. Jako, říkal jsi mi to víckrát. On mi to ten úředník mi to řekl, já to mám. Myslím si, že oprávněně. Jako, já říkám, opravdu, jako, já můžu mluvit za sebe, já nemůžu mluvit za ostatní prostě. Mm. A nikdy nic takového bych si prostě nedovolil dělat. A já nevím, jestli to tam tak bylo. Prostě já teď musím vycházet z toho, že úřednice, nebo kdo si říkal, úředník prostě ti něco říkal, že můj kolega tvrdil opak, že to takhle nebylo. Já fakt nevím, prostě, a nejsem, jako, i kdybych to věděl, jako, tak ti nepomůžu s tím. Ne, tak ten vtip no money, no luggage dostává úplně nový rozměry. Rozumím, no, jako já myslím si, že v minulosti se to stávalo prostě, že lidi to nesto dělávali. Taxikáři jako znovu, jakoby z těch různých vyprávění, co jsem prostě od těch starších kolegů jakoby poslouchal třeba z 90. nebo ještě takhle z toho období prostě takového Far West českýho, tak se to asi stávalo, no. Nebo, ale zase prostě pár lidí to dělalo, jo, ale jasně. To je nejvíc, ale dá samozřejmě... Ale dá to světlo na všechny a na to. I na ty nás hodný. Na ty vás hodný, to ne. Pojďme k něčemu super vtipnému. Já jsem vás pozoroval leta. Ano. Měl jsem dokonce nainstalovanou kameru na magistrátní budově. Hmm. Což absolutně nechápu, že do dneška nikomu nevadilo, že jsem si tam na měsíc nainstaloval kameru, která mířila... Periskop? To jsi měl, ne? Ne. A to nebylo teda na vás, ale to bylo na partu na Malým rinku. Mm-hmm. A my jsme zjistili, že ty taxikáři píšou, já to zase zkusím ukázat,
píšou svoje přezdívky, respektive jména na tyhle ty tácky pod klobásy. A já jsem se tehdy domníval, nebo se domnívám, že se tím udržoval pořádek na tom... Na pořádek, ale pořadí. Pořadí. Takže jak to fungovalo? Tak ty podtácky, ty nesty, já nevím, my jsme nepoužívali tohle z toho, jo. My jsme byli ze staromáku, tak jsme byli trošku jako víc poš. Měli, já... My jsme neměli podtácky od klobás, ale... Vy jste byli víc poš, jo. Tak já ukážu jenom tady... Kus papíru, že jo, jsme měli, ale... Ježíš, to je pár známých men. Tak co, tady už se najdeš ale... někde? Vidí to. Jenom asi, kdyby jo, vás... Jo, to není poš, viď? To jsem, já jsem kecal, si myslím, že nic nemáš. No, tak... To, máš. to jsou, my jsme tomu říkali shift karta. Shift? Šicht, jako šichta. Když, jo, máš, když jdeš na šichtu a píchneš si, tak... No, to je velmi jednoduchý, no. Tak já jsem přijel do práce, že jo, a napsal jsem se na ten lísteček nakonec, na poslední místo. To znamená, ty jsi další, kdo bere ryto. Ne, já ten poslední v tu chvíli, ano. Takže jako je tam prostě napsáno třeba 20 men, když nikdo naloží, když nikdo první na řadě naloží, tak ten za ním oškrtne z toho seznamu. Logicky, že jo, protože odjel, když se vrátí zpátky na to místo, tak se napíše na poslední. To je jenom o tom, že prostě najednou je tam 15 aut a nikdo neví, kdo je první, kdo je druhý, tak je tady prostě určitý pořadí. A si pamatuju, že ty jsi dělal jako asi jeden díl toho pořadu Prahy versus Prachy, jako jo, na těch listečkách a tohle z toho, že to je něco úplně, že to je jasný důkaz prostě toho, že jsme jako, nevím. No je to důkaz toho, že jste organizovaná skupina? Jak? Jak? Že jsme si napsali pořadí? Tak to je organizovaná skupina. Tak, dobře, tak pro mě to byl důkaz toho, že si okupujete nějakou část prostoru, kde si vytvoříte takovýhle pořadí. Protože, tak zkusím jinak, jo. Normální taxi stanoviště funguje na letišti tak, nebo kdekoliv. Já nejsem nikde tady mimochodem, promiň. Cože? Nejseš tam nikde? No tak vidíš, tak výborně. Já jsem tam nebyl. Vůbec není taxikář se starou. To jsem potřeboval u soudu tohle. To bychom se taky mohli dostat. Normálně tak si stanoviště funguje tak, že máš první auto a ten člověk k němu jde a za ním je další a posouvá se to. Protože... Neposouvá se to nijak. Ne, takhle nijak. Funguje normální stanoviště. Ne, absolutně ne. A ano, na určitých místech ano, když máš třeba stanoviště na Václavském náměstí, kde prostě ty auta kudy přijíždějí. Ale jiným toto není ze... stanoviště. Toto bylo parkoviště pro rezidenty a bylo zneužíváno. Ale vem si třeba... To byl třeba pro mě důkaz. Vem jo? Si třeba stanoviště u Paládia prostě. Nebo stanoviště na Staroměstském náměstí, nebo stanoviště na letišti, kde ty auta prostě se neposouvají. Na letišti se posouvají, na u Paládia máš pravdu. Se posouvají před terminál. Před terminál, no, ale předtím je parkoviště, že jo, na letišti obrovský, kde tam je prostě 300 aut a tam si píšou jméno, tam je pořadí prostě, aby věděli, kdo má jít na ten terminál, že jo. To není jako, že... Jo, dobře. To je prostě naprosto, jinak to ani by to ani nešlo. To není jaký důkaz nějaké organizovanosti. Je to prostě důkaz toho, že jsme měli nějaký... Ale uznáme, že to je bizár. Že to je bizár, jakoby co, to psat na ten... Jako psát si pořadník na podtácek pod klobásu a strkat ho do lampy. Kdybychom měli apku, tak bych si to prostě jakoby udělal jinak, ale zaprvé by ty moje kolegové měli mít prostě nějaký chytrý telefon a ne Nokia 3310 a za mě prostě jako nevím, to tenkrát takový ještě nebylo. Jasně. A ono to opravdu nešlo jinak dělat. Jo, je pravda, že většinou v cizině to funguje tak, že to taxi stanoviště je, ty auta stojí za sebou, ale když prostě máš taxi stanoviště v Praze, oficiálně taxi stanoviště pro dispečinky, ne pro nás gaunéry z Al-Kaidy, ale prostě ty auta stojí vedle sebe, tak věř mi, že prostě ten frajer jako nenastartuje šestkrát, to auto by se posunulo na místo. Jasně. Mimochodem tohle posouvání jsem zažil s městskou policií, když jsem natáčel, to mě moc bavilo a tam byly dole na Václaváku místa pro 3 taxíky a oni tam stáli vždycky 4 a oni tam přijeli jenom, to je strašný, co? Jenom chvilku počkali a čekali, až se oni přerovnají, tak to měl takovou jako hru. A pan strážník, mě to docela bavilo. No. Je něco, co jsme my v těch videích řekli, já se k ním vracím z toho důvodu, že je něco, co jsme řekli, ano. Co byla za vás vyloženě nepravda, že jste si řekli, hele, teď už fakt lže, nebo tohle je tohle. Jo, já bych si takže pustit ty videa, protože opravdu absolutně, já jsem to viděl jednou, ty videa Praha versus Prachy, tenkrát prostě, když to vyšlo, pak už jsem neměl jakoby ani chuť, ani potřebu to vidět po druhý a ani u soudu to nezaznělo už, takže a už si fakt nepamatuju, ale myslím si, že jako většinou jste chápali, o co jde, ale dělali jste z toho větší detektivku, než v reálu, než to prostě je. Bylo. No, my jsme tu detektivku z toho dělali i ne, tak jeden z momentů, kdy jsme ji z toho nedělali my, ale vy, bylo když já jsem natočil rozhovor s předsedou a
Následně druhý den jsem se porafal s jedním taxikářem, respektive porafal, já jsem mu vlezl do auta, jemu se to nelíbilo, vypjatá situace, hráli jako emoce. Okay. Víme asi, kterou situaci popisuju. Jo, na Praze 5? Jasně, na Andělu. Okay. A já jsem následně jel do centra, protože jsem si s tím taxikářem chtěl jako to vyříkat a říct, hele dobrý, jako pojďme se v klidu o tom pobavit. A narazil jsem na Jelínka, se kterým jsem předtím měl rozhovor, který byl víceméně v klidu. A ten už na mě byl naštvaný. A tam on začal říkat, vy už strkáte rypák, kam nemáte, dejte si pozor, protože můžete skončit, vy skončíte dříve vaší práci než já. A byly tam ty náznaky toho jako nevyhrožování, ale byly to takový ty silácký keci. Já mimochodem nevím, jestli on věděl, že mám port a že je nahrávaný. To asi určitě ne. Ale v tu chvíli... Chci doufat. Jasně. Ale v tu chvíli on vlastně dělal tyhle ty jako mafošský moresy. Je to obranný prostě... Takže když on řekl větu, nad náma má někdo ochranou ruku a vy nevíte, kdo to je, tak... Já jsem to dneska napsal ze strany na ten Facebook, víš? Jo, a ty jsi to tam prostě, napsal. Jo, protože právě jako, že nikdo, jako, kdo by držel prostě ochranou ruku na taxikářem a prostě to je, jako, hele, to jsme byli horky zboží, jako nikdo s náma nechtěl mít nic společného, prostě nikdo. Jestli jakoby jedna skupina prostě obyvatel v ČR nebo v Praze prostě, kde jako nejvíc nenaviděná, tak jsou to prostě taxikáři. Můžeš říkat, že právě můžu souhlasit, že částečně to může být pravem, ale nikdo nedržel ochranu ruku nad náma. Nikdo. My bychom to chtěli jako tenkrát. Jako, mít ochranu ruku. No samozřejmě tak jako nás prostě vyhazovali ze všech stran, jako byli prostě jako furt jenom potíže s magistrátem, s městskou policií. My jsme vlastně byli furt terčem jako... nějaký jakoby až šikany jako. Že jsme byli fakt zkontrolovaní třeba 7x denně nebo něco takového. Fakt takový, bylo to do extrému jako. A kdyby opravdu někdo držel ochranu ruku nad náma, tak by to takhle nevypadalo. No. Bychom mohli jezdit oficiálně za 100 korun, by se změnila vyhláška prostě a v Blesku by už nebyly články o tom, že prostě někdo jezdí za 500 korun na Vacavák. A ty si dneska, jestli to můžu říct, si mluvil s... Jo, můžeš to říct. Jo, s Pavlem Jelínkem. Ano, ano. A tak, že on ti dával ještě nějaké jako poznámky, že ty ne, jsi mu... Ne, no to poznámky ti nedával. Ty jsi mu řekl, že jdeš se mnou dneska dělat rozhovor a chápu, že jste v nějakém jako kontaktu kamarádi, nebo tak spolu jste... Je to asi jediný člověk z té taxikářské party, za kterým jsem v kontaktu. To dneška, ano. Mám Pavla rád a vždycky jsme se nějak měli rádi a... Asi to byl jediný člověk, vlastně jakoby, promiň, jo, teď jakoby se vrátím jako k jedné věci, co jsi říkal předtím o té organizovanosti, nebo jako taková ta banda, co prostě dělá všechno jakoby pohromadě, nebo to je absolutně, jakoby, každý byl prostě za sebe, každý byl zvlášť, každý velčák prostě za sebe, my jsme ani nešli na pivo prostě po práci spolu, to bylo vyloženě jako pracovní kolektiv, kdy my jsme se jakoby prostě tam scházeli, jsme se navzájem nenáviděli prostě většinou, a šli jsme večer prostě domů, takže jako tohle to jakoby nebylo, ale s Pavlem Jelínkem jako ano, vždycky mi vždycky tam byla nějaké kamarádství a dneska jsem mu volal s tím, že právě jako jsem ti slíbil asi před 3-4 rokama, když jsme se poprvé viděli, že budeme někdy mít spolu rozhovor a že jsme se dneska k tomu dostali a nic, jsme takhle kecali prostě 5 minut po telefonu. Takže neměl nutnost něco dodat, nebo neřekl ti, nechoď zatím. Ne, no tému, nic, nebo... jako já jsem se spíš jako chtěl zeptat, protože jsem si úplně dobře nepamatoval, jak to bylo s těma soudama, tak mi to jenom vlastně potvrdil, že od roku 2002 tam se vedly prostě různý soudní spory o tom, jestli můžeme nebo nemůžeme jít za těch 20 korun. Za začátku si ty soudy právě vyhrávaly pravidelně, jako to bylo fakt dáně, jako že ten zákon není porušen a jsme, nebo kolegové přede mnou, mohli vydávat legálně prostě účtenky za těch 100 korun, 90 prostě kilometr, cokoliv. A já jsem si chtěl jenom potvrdit takhle to nesto s ním, no. Vlastně to... Ale už jsem to vlastně říkal předtím, no. Já jsem se k tomu dostal už předtím, když jsem říkal, že potom jako se soudy začaly jako pod obrovským tlakem města obrátit proti nám a najednou prostě už ta představa, že bychom mohli legálně inzerovat těch 100 korun, byla to nereálná. Jsem omlouvám, že jsem vedeště koukal, tohle je blok,
který jsem používal na rozhovor totiž s Pavlem Jelínkem, víš? A tak tady si čtu jeho otázky, jako nejen, že kradete, vy kradete ze všech nejvíc, jste nejdražší taxík na světě, jsem tady měl. On mi tady říkal, že měl, ne, že měl 28krát kontrolu. A mě prostě bylo sympatický, že... A ten měsíc možná jenom. Že co měsíc? Že za ten měsíc měl 28krát kontrolu. No, to si dobře představit, ne? Tady jsou nějaký dudy, tak si a to. Já ještě teda je pro někoho, kdo přišel až teď, dáváme si tady rozhovor s Jovanem, který dřív jezdil před lety na Staromáku. Já jsem o bandě, kde on jezdil, natáčel seriál s Markusem, který se měl Praha versus Prachy. A já jsem mrknu do chatu, jestli tady máme nějakou otázku. Záznam z tohohle určitě bude. Jovi si ho pak může pustit a říct, jestli tady vydrží díl nebo ne. A zároveň si myslím, že určitě můžeme někdy udělat vysílání pro členy, protože vidím, že tady přibývají členové kanálu, za což moc děkujeme. A zároveň jsme s Jovim řekli, že za donaty, který posíláte, tady občas lidi člověk může donate, ano. Protože na půl, ne? Tak jsme si řekli, že jdeme někam. Jo, na půl, to jdeme, že jdeme na večeři někam. Na večeři nebo na pivo. Já jsem s tebou naposledy prohrál poměrně vysokou sázku. Ale to nechci. To se toho dostaneme. Dvě otázky, které přišly od našich podporovatelů, tím abych začal od Jakuba. Jak se mu nedal? Jakub K. Okay. Proč jsi to dělal, tak to jsme si nějakým způsobem řekli. Necítil jsi se trapně? Trapně? Znovu říkám, prostě tenkrát jsem byl jiný, než jsem dneska. Já bych se zpátky navrátil. Byla to prostě životní etapa, byla to moje zkušenost. Nejsem na to hrdý, ale ani se za to nestydím, proč se to dostalo. 5 let jsem jezdil taxikem, jezdil jsem za tyhle ceny. Trapně si myslím, že tenkrát mi nebylo. Nějak jsme si prostě utvrzovali v té naší pravdě, že jako to tak prostě je, že se za těch 100 korun na kilometr jezdit můžeme. A znovu říkám, že to nebyly všechny jízdy za 100 korun na kilometr. Jasně. Byly za 120. A to je všechno. Trapně jsem se necítil. Já tady mám, to je jediný for, který na tebe mám připravený, neboj se. Prosím. Poznámky od soudu, když jsem byl u prvního stání, protože asi je dobrý říct, že já jsem seriál přestal natáčet v určitou chvíli, protože už jsem nevěděl, co dál točit. Už jsem natočil všechny situace, všechny jsem je popsal, lidi pořád říkali, my chceme víc vidět. Já jsem říkal, já už nemám co, jako nebudu vám znova ukazovat, že tady někdo předražuje, já jsem vám vysvětlil, jak ty věci jsou. A na vás tehdy naběhlo komando za kuklenců. A já popíšu, jak tu situaci... Tam je ta fotka z toho pozorní. To je fotka, kterou jste viděli v náhledu, jak Giovanni jde v poutech nebo je vedený k autu. Tak já jsem se o této situaci dozvěděl, že mi dal někdo vědět, myslím, že z České televize, kdo tam byl, kdo někdo nějaký echo dostal, protože vy jste byli natočený přímo při tom zásahu těch policajtů. Jo, tam byly média, no, to je pravda. Ano, tam myslím si, že vlastně když se ta akce ta organizovala, tak někdo tam dávali echo média, ano, protože tam byla televize. A sebrali teda část vaší party, asi 7 lidí, 6? Šest, no. A tam je, já jsem, nechci říct, že jsem to čekal, asi jsem to nečekal, ale chápal jsem tuto část, ač teda ten zásah byl zvláštní. Šli na vás, nepřiměřený. Jako, to nevím, jako, do jaký míry můžu hodnotit přiměřený, nepřiměřený, ale asi jsem nečekal, že na vás naběhnu za kuklenci. A čekal jsem, že vás třeba vyženou z těch parkovacích míst už jednou provždy. Ale co pro mě byla nová informace... To se stalo se mnou třeba. Co se s tebou stalo? Tebe vyhnali, že jo, jednou provždy. Tebe vyhnali jednou provždy. No, to je dobře, ale z toho parkovacího místa to já mám radost, že už tam jezdíš jako taxikář. Vy jste měli informace od někoho z magistrátu. Teď myslíš, jakoby co? My jsme měli informace jakoby, někdo, o tom zásahu? Ne, ne o těch kontrolách. A to je třeba jediná věc, kterou já jsem nevěděl. Můžeme to klidně přejít, jo? Nemusíme ne, do toho nějak hloubat. Ale já, když jsem četl tu... Říkám, jako otevřeně naprosto... Já, když jsem četl tu obžalobu, tak za první mě zarazilo, že jste měli napíchnutý telefony. To mě překvapilo. To překvapilo i mě, ano. Dobře. Překvapilo mě, že jste se tam bavili někdy o mě, nebo v tom spisu bylo zmiňované moje jméno a bylo vyčtverečkovaný nebo vyxkovan, takže si mohl dopočítat počet písmen, ale zároveň v závorce bylo napsáno reportér, který moderuje pořad Praha versus Prachy, tak jsem říkal, že anonymizace dat je teda skvělá. A mě teda nejvíc zajímá ten úředník, protože já si myslím, že to, co vy jste dělali, je teda blbý,
ale to, co dělal on, to znamená, tam je nějaký oddělení 50, nevím, teď plácám, 20 lidí na magistrátu, který dělají kontroly, aby vás kontrolovali, a on si ráno sednul k počítači, když tak mě zadrží, si to popisuju špatně, já nevím. A vám... Měli jednou týdně, myslím si, že měli jednou týdně schůzku prostě uvnitř toho odboru. A on vám posílal informace? Ne. Takhle to ne, to fakt nebylo, takhle to nebylo. Byly uniky jako informací, co se týče budoucích kontrol, co magistrát plánuje na nás, nebo obecně na taxikáře z centra. To je pravda. A zjistilo se, nebo jakoby mělo se za to, že prostě jeden úředník konkrétně tohle z toho vynáší. Mm-hmm. Z toho důvodu, že prostě měl být nějaký příbuzný jednoho taxikáře, prostě, co jezdila na městě republiky, a nějak sledovali nebo něco. Já teď si jako přisám, jako, že si nepamatuju úplně detaily, ale ono vlastně jako by se prokázalo u soudu, že respektive se neprokázalo u soudu, že by to byl on, ani se neprokázalo, že by to dělal za nějakou uplatu, prostě jak, si, jak zněla ta obžaloba. Spíš se tam zjistilo, že prostě měli naprostý chaos na magistrátu, a kdy vlastně jako, protože oni jakoby si tam pozvali jakoby ty mladí figuranty, že, který nám strčili jakoby do těch vozidel. A takže tam bylo asi pokaždé 20-25 lidí, skupina jakoby 20-25 lidí, který měl přístup jako k tým informacím o těch budoucích kontrolách. A oni se to prostě, my jsme zjistili, můj advokát, my skvělý obhájce advokát zjistil, že oni měli nějakou skupinu na Facebooku, kde si ty informace předávali. Mm-hmm. Takže absolutně jako oni, jako co se týče nějakého zabezpečení prostě těch prvků, těch důkazů, co oni tam měli, nebo těch, ne důkazů, ale těch kontrolních prostě podkladů, co tam oni tam měli, tak zero, jako absolutně. To kolovalo prostě, jo, napříč prostě odborem a i ven prostě přes ty figuranty. Takže absolutně se neprokázalo u soudu, že by nikdo... Ale máš pravdu, je to součást jakoby obžaloby. Jedna věc je právě jakoby ta organizovanost, nebo ten organizovaný zločin, co se týče toho podvodu, že jo. A to druhé odvětví bylo právě jako podplácení u úřední osoby. Mm-hmm. Jo. A můžu pokračovat jako co si jako ohledně toho soudu, ale nevím, jestli máš jakoby další otázky potom. No ne, mě zajímalo, jestli pak napojil na to, ale jestli nechci asi ten soud nějak moc jako rozebírat, jo, protože on bylo vás tam X plus ten úředník a teda tohle to se neprokázalo. Neprokázalo se absolutně. Mm-hmm. Ale soud měl za to, že byť tam nebyl jediný přímý důkaz, a to takhle zní prostě černý na bílým jakoby v té zavěrečný jako nebo vlastně jakoby v tom rozsudku, tak soud měl za to, že ten úředník vynášel ty informace. Protože ano, ty informace byly vynášeny, ale jako prostě my nevíme, jako, jak se to prostě dostávaly ty informace ven. Nebo jako můžeme si to domyslet, víme, že prostě mělo přístup jako více lidí k tým informacím a že prostě někdo má známý o tam a tam a tam a že chtěli prostě pomoci, můžou věřit i tomu, že to byl prostě třeba ten úředník, který kamarádovi chtěl pomoct. Ale ano, byla prostě v jednu chvíli byla a situace, kdy informace z magistrátu, co se týče budoucích kontrol na nás, byly exportovány. Mm-hmm. Exportovány. Ten soud skončil? Trval strašně dlouho. Jak dlouho? 5 let, no skoro. 5 let. No, 4, 5 let vlastně. Jako já jsem mě zadrželi v listopadu 2015, na den přesně 6 měsíců potom, co paní primátorka Krnáčová řekla, že s námi jedno proží zakročí a že vlastně jakoby vytvoří nějaký speciální policejní tým. Takže na den přesně, ona to řekla 25. prostě května, mám pocit, že jo, toho roku, a v listopadu 24. nás zadrželi a potom 4 roky, 5 let jsme se soudili. Mm-hmm. Teď to je v jakém stavu? Teď je to ve stavu, že jsme dostali v první instanci podmínku. Já teď jako já nevím, jak každý, kdo dostal. Já jsem prostě dostal jako podmíněný trest ve výši 24 měsíců, mám pocit. A asi mě můj advokát opraví.
A to byl soud první instance. Státní zástupce se odvolal, protože on požadoval po nás o 6 měsíců další podmíněný trest a propadnutí věci, to znamená jakoby i vozidlo, co jako od té doby jako oni si nechali od toho dne, co mě zadrželi na Starománku. To jsme se bavili, tvoje auto je mimochodem teda furt v depozitu někde v města, jo? Ano, někde venku pod dešť, jako to má hodnotu nula, ale to prostě, a to je jedno, to je to nejmenší. A, takže my jsme se, jo vlastně řekuji, ostatně zase se odvolal, druhá instance, vyšší instance, odvolací soud a tam najednou ten podvod prostě už nebyl to prokazatelný, prostě ten podvod se nestal, dostatek důkazů, podvod byl smazán, ale zůstalo to podplácení úředníka, úřední osoby. Myslím, že právě říkám, byť je tam napsáno černý, ale bylím, že není jediný přímý důkaz, tak soud mě za to, že my jsme se skládali jako nějakou částku měsíčně, která ano, my jsme se skládali nějakou částku měsíčně, ale ty peníze prostě šly na chod odborového svazu a že ty peníze měly být použity právě jakoby k tomu, abychom dostali ty informace. A, takže jako vlastně ta prvotní podmínka, co jsem dostal jako v první instanci, tak mi zůstala, no, protože jakoby sice už ten podvod nebyl, takže jako už jsem nejsem zlodějský taxikář, co jsem nikdy nebyl, ale jsem jenom taxikář, stýhodný taxikář, tak zůstala podmínka, protože právě ten druhý trestný čin se nám neprokázalo prostě odstranit. Jsme trošku zvážněli, tak já to zkusím odlehčit. Já asi nechci totiž moc dostávat se do toho, jestli... Ne, já se snažím prostě ještě mi... vzpomenout na všechny detaily, protože jestli... je toho tolik, co stalo toho jestli... tolik za těch 5 let, že jako nechci říkat nějaký věci jinak. Takže já jsem u toho soudu byl prvního, pak už jsem to přestal sledovat. Mimochodem, můžeš říct částku, za kterou ty jsi byl u toho soudu 5 let, to mě zajímá. Jo, samozřejmě, no, to je nejvíc směšný právě. Takže ty policisté, kteří tu celou kauzu měli na starost, takže kriminálka nás řešila prostě několik měsíců, byli jsme odposloucháváni asi 8 měsíců, jezdili za náma pravidelně prakticky v obden, co jsem pak se dozvěděl z té obrovské obžaloby. Tak za těch 8 měsíců policisté nashromažili důkazy, že jsem podvodník ve výši 9300 Kč. Takže to jsem natočil víc já. 9300 Kč je, to je masakr, no. Jako za 8 měsíců, tak to znamená, že asi moc jako tu práci dobře jsme nedělali, no. Jasně, to znamená, jenom abych to upřesnil, oni nasčítali vám jízdy dohromady za 9300, takže to bylo... S během 8 měsíců, ano. A kolik to bylo jízd? Tak co se mnou to bylo, myslím, pokud se nepletu, 12 nebo 13 jízd. V celkový výši teda 9300 nebo 9500, si nepamatuju. Takže jsme na nějakých 800, 700 za jízdu, jo? Dejme tomu, no. Ale z toho samozřejmě, jako oni to počítají, že právě jako, to je další věc, oni počítají, jako, že tam je ta škoda těch 9300, ale pořád je v tom započítaný ta cena jakoby oficiální z města, která by se měla jakoby spravedlivě vyčíst. Jo, plus tam prostě nebývá. Takhle, těch procesních chyb a vadních prostě věci, co jakoby, policie a ostatní orgány jakoby, v rámci toho shromažení důkazů prostě udělali je více. Jo, to asi nechci posuzovat, já jenom teda moje osobní zkušenost s tím soudem byla, že to byl jeden z největších bizárů, co jsem v životě zažil a bylo to strašné a na to bych chtěl jenom navázat. Mimochodem soud, kdyby vás to zajímalo, teď mi to tady píše moderátor Kuba, kterýmu tímto děkuji, všem ostatním moderátorům, soud trval 1265 dní. A my, když jsme byli poprvé u soudu, tak já jsem si dělal poznámky. Jméno obžalovaného Giovanniho už bylo vysloveno 8krát, po každé trošku jinak. Tak to mě přišlo skvělý. Za 15 let jsem si říkal všechno. No. Během čtení obžaloby si právník projíždí Facebook. Ponert požádal v 9.36, že by chtěl jít na záchod. Na 11 minut muselo být soud přerušen. Jeden z obhajců usnul během čtení žaloby, dokonce jednou usnul, takže bouchnul hlavou o stůl, si pamatuju. Ano, chudák to byl nemocný pán, starý. Ty jsi tady říkal, že většina cen...
A poslední, Giovanni s taxislužbou definitivně skončil. To je poznámka z prvního sezení. Ano, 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 to jsem řekl vlastně už hned. To jsem věděl, že už je... Kdo mi zná, nebo kdo, já nevím, jestli jsme se o tom bavili i s tebou, ale já jsem to vlastně jako říkal už předtím, jako už tenkrát, když jsem ještě jezdil poslední léta, tak jsem prostě říkal, jako, že já jsem věděl, že to není práce, kterou chci dělat celý život. Ale v těch prvních letech prostě na jedné straně i ta finanční prostě stránka, ta časová volnost, když jsem si já mohl prostě takový ty služby navrhovat podle sebe, což mi obrovsky vyvolovalo. A i to, že jsem prostě byl mladší a bavil mi určitá dávka adrenalinu prostě a byl jsem i hloupější, tak stalo se to prostě. Ale já jsem věděl, že to nechci dělat celý život, že chci z toho vlaku vystoupit. Nikdy jsem si nemyslel, jako, že to dopadne takhle, že mi prostě jakoby, zatkne komando za kuklencu na Staromáku. Ale vlastně jakoby, nebo ne, jakoby prostě, vlastně mi pomohli. Já jsem to říkal i tenkrát tobě, že tím, že se to stalo takhle, tak razantně, tak už jsem neměl prostě čas přemýšlet, jako jestli ještě rok ano, jestli rok ne. Prostě to najednou jsem byl pryč a už jsem zpátky nechtěl. Jenom úplně v rychlosti, jak my jsme se seznámili takhle do téhle osobnější roviny, já jsem byl na konferenci, kde byl i Jovi. A já když jsem ho tam viděl, tak jsem se rozklepal hrůzou, protože jsem se bál, že já budu mluvit na pódiu a on tam začne něco dělat. Stejně tak tenhle pocit měl Jovi a když jsme tam kolem sebe asi podruhý prošli, tak já jsem řekl dobrý den, asi bychom se neměli ignorovat, ale můžeme si jako podat ruku. A zjistil jsem, že to je normální kluk jako já, nebo teď to zní zvláštně, ale tak jsme si slibovali dlouho pivo a pak jsme si to pivo dali. Bylo mnohem delší než hodinu a čtvrt, jako teď tady sezení spolu. Myslím, že jsme tam seděli mnoho hodin, protože jak já vždycky představuji Joviho, tak říkám, my jsme vedle sebe žili 3 roky, jsme tak jako běhali, ale nikdy jsme se vlastně nepotkali každý na té jiné straně bariéry. A já si zrovna myslím, že tohle nebyl nějaká věc, že bychom spolu nikdy nemohli jako se o tom bavit. Jsou určitě lidi mezi těma podvodníkama, který jsem natáčel v té vaší partě, se kterými bych si nechtěl potkat? Já taky ne. A tak jsem rád, že to sdílíme. Naprosto. Já v rychlosti přečtu otázky od lidí, protože přece jenom furt vysíláme živě. Já se teď podívám, kolik lidí se kouká. Dívá se hodně lidí, jo? Kolik? Dívá se 4700 lidí. Ty jo. Ty krásu. No to teda tolik lidí jsem v pokoji nikdy neměl. A díky moderátorům. A já teď budu číst rovnou live, kdybychom to zodpověděli. Tak kdyby byl zase v roce 2006, udělal bys po tom, co teď víš? No takhle, asi zřejmě ano, protože v roce 2006 mi bylo tolik, kolik mi bylo. No. Takže prostě jsem byl v jiném věku, měl jsem jiný priority, jiný prostě jiný pohled na svět. Mm-hmm. A absolutně mi to nějak nevadilo, nebo říkám prostě, stalo se to, vím, co se stalo, že bych byl na to hrdý, nejsem, kdo mě zná, to ví, že prostě se nějak nerad vrátím k tomu období, ale že bych se za to nějak musel stydět, že jsem prostě jezdil takový dráž, tak to taky ne. Co se stalo, když ti zákazník odmítl zaplatit? No, to se stalo něco neuvěřitelného. To se stalo v tu chvíli to, že jsem se vrátil bez peněz na stanoviště. No. Tak jako hádali jste se, nebo... No, tak jsem přijel třeba do hotelu prostě za nějakou cenu a oni mi řekli, že den předtím prostě jeli tu stejnou cestu za třetinu, nebo za čtvrtinu prostě. Jo, a říkám, OK, tak já jsem prostě tady privatní, jako soukromý prostě taxikář, tady je ceník venku, vevnitř. Tady to máte na taxametru, v momentě, když ten člověk mi to prostě nechtěl dát a šel do hotelu za portýrem nebo prostě šel dovnitř, tak já určitě jsem neběhal za ním, jako abych si vzal jako těch 800, to je jako, ne. A nadával si anglicky, česky nebo italsky? Jestli jsem nadával anglicky, česky nebo italsky, no, nadával jsem vždycky jenom česky, bych řekl, no. Ne, no tak nadával, prostě. Nebo teď jako si... My jsme viděli, jakože, nebo já jsem viděl, jakože, se to těžko dá potom obhájit. Jako ve chvíli, kdy už jsme neměli zákon na naší straně a nemohli jsme účtovat těch 100 Kč na kilometr prostě vydávat účtenky, abych jinak se nad tím, bych se zatím stál, kdybych viděl, že prostě můžu vydat účtenku za 500 Kč a nemusím mít desetinu čárku nebo prostě si to doturbit. Jo, bych se zatím stál, bych prostě řekl, dobrý, tak tady to prostě máte, jako, když jdete do restaurace a se nedíváte do miníčka a rovno si objednáte prostě, tak taky jako budete stejně překvapení. Je tohle to tvoje přirovnání, nebo respektive vaše, mi nepřijde fér. Protože ty jsi nebyl luxusní restaurace, která někoho vozí za takovouhle částku. A sám víš, že prostě v centru ty restaurace nejsou luxusní a taky si určitou tyhle částky.
tak ty o nich většinou natáčím a říkám, že jsou to pěkný sráči. Ano, tak jestli to já jsem s náma, no. Ale ne, jako prostě víš, to bylo luxusní, no, já to beru takhle, že třeba tu službu, kterou jsem dělal dobře. Já jsem prostě jakoby uměl jazyky, s těma lidma jsem vždycky prostě jako ukončil lízu tak, že je dobrý, vždycky. Většinou to prostě bylo tak, že jako s těma lidma jsme se jako, fakt jsme se poděkovali navzájem a rozloučili jsme se v pohodě. Jako já ti nelžu, když ti řeknu, že když jsem opravdu někam jel po Praze za 1000 korun, tak mi třeba dali ještě 200 korun líško, tak to prostě bylo. Tím lidem je to samé dovolený, jako ne, to je tak, jak už mi řekl během toho. No, protože ty lidi mají jiný myšlení, než my, jako my jsme prostě tady v Praze a chceme jako tady každý den, když někdo se pohybuje každý den taxikem, tak se taky snaží prostě vymyslet tomu najít službu, která je prostě levnější, je to přirozený. Jasně, ale mimochodem vy jste ani neobsluhovali ty český zákazníky. No ani, jako... Vy jste neobsluhovali český zákazníky. No samozřejmě, no tak jakoby, prostě mi by přišlo jakoby hloupý, Učtovat si vyšší cenu. Takže jsi mu prostě řekl, s člověkem, který prostě tady žije. Takže ty jsi mu řekl, já jsem pro jenom určitou sortu. Ne, absolutně taky ne vůbec. To je takový jakoby špatný pro toho člověka, on by se to mohl špatně vyložit. Prostě já přišel Čech a slušně se zeptali, jestli ho někam odvezu a říkám, že jsem moc omlouvám, že jsem objednaný. Ale řekl jsi mu to z toho důvodu, že jsi věděl, že mu nemůžeš dát vyšší částku. Ani nechci. A řekl jsem mu zároveň, jsem mu řekl, hele, tady prostě, což jsem nelhal, říkám, tady za rohem, máš prostě stanoviště XXX. Ale vidíš tak radio taxi a oni vás odvezou ještě levnější než my. Ale chápeš, byl spokojený, já jsem byl spokojený. Ale já jsem nebyl spokojený, protože ty jsi tam v tu chvíli zabíral. Nebyl spokojený. Nebyl, no. Já vím, že ty jsem... protože ty jsi tam v tu chvíli stál, aniž by si za to platil peníze městu. To ti bral si, no, bral si místo, který je určen pro rezidenty. A tak já bych platil ty peníze městu. To je ten, jako, ale to město rozhodlo, že tam nechce mít prostě taxíka v této ulici. Tam chce mít rezidentní stání. A teď to město, myslím, ty nás všechny. Ty prostě nebyly pro taxiky. Já bych jako rád nebyl... platil nějaký poplatek městu, ale prostě nebyla ta možnost. Ty jsi ale nebyl taxikář. Ty jsi přece byl pro jenom nějakou sortu lidí. Já jsem byl naprosto oficiální taxikář. Ano, ale vozil jsi jenom lidi, kteří měli hodně peněz. Je to jako kdyby někdo přišel do restaurace. To není pravda. Teď jsi to trošku řekl, Joey. Ty jsi teď řekl, jsi Čecha si odmítl, protože jsi věděl, že když mu tam dáš tu vyšší. Ale ty teď říkáš, jako, že Češi nemají peníze. Jako pozor, jako tady, já si myslím, že tady v Praze jako ty lidi mají víc peněz, než ty turisti, co jsme já. To jsi řekl ty, když jsi řekl, jsem obsazený. Tak proč si toho Čecha neodvez a na konci mu neřekl 1000 korun? Protože si věděl, že on by řekl, tak to jste se zbláznil. No, prostě nepřišlo mi to fér, jakoby účtovat. Ale člověku, který tady prostě je. Dobře, a teď když tam přijde, hele, teď se dostáváš na tenký let tý argumentaci, protože ji nemůžeš vyhrát. Prdele. A to asi není, takhle se asi nevede rozhovor, že bych měl před položením otázky, ne, že ne, to no, tak přece, přijde, protože ti přijde bohatší Čech než chudej student, který je na výletě tady, americký, polský, švýcarský, teď jsem řekl zrovna dvě bohatý země a jenom jednu chučí. Ne, jestli kapu správně, si říkal, jako, že my jsme chtěli odvést jenom, že jsme nebyli jako opravdu taxikáři, protože jsme chtěli jenom svést bohatou klientelu. Ano. Ne, jenom cizince, který vám ty peníze dali, protože byli neznalí místního problému. Ale já nesouhlasím prostě, že nebyli znali, jakoby, oni jako... Když se někdo ptá, když někdo prostě přijede z Anglie, nebo přijede prostě z Francie, nebo to je jedno odkud, a prostě se mě ptá, kolik to bude stát. Já mu řeknu, že to bude stát 30 eur, on asi ví, ne, že kolik to je 30 eur, a řekne si prostě sám, jestli chce nebo ne. To je to samé jako prostě, když, ty furt říkáš, že to přirovnání s těma restauracema, že ne obstojí. To je úplně stejný, opravdu. Jako, to jo, obstojí, no. Akorát tady už to bylo... No ale v té restauraci je to aspoň v tom meníčku. My jsme to taky měli v meníčku. My jsme měli prostě ceník venku, který jasně říkal, za kolik je zníme. A když prostě nikdo si to nepřečet, ale tak restauraci... stejně se ptal. No, v restauraci taky otočíš. A v restauraci prostě, když tam přijdeš a nedíváš se na menu a rovno řekneš, že chceš prostě pivo, tak si taky zaskočený, když ti přijde pak pivo za 100%. Věřím, že ano, ok, může se stát. A taky se to stává. Jako. Ale nemusí tak být. Když tam přijde člověk a řekne prostě chci pivo, a on mu řekne, že to je 150 korun, tak je na něm. Jestli si to pivo dá nebo nedá. A bych si ho nedal. Já bych si ho taky nedal. Ale teď bych se ho docela dal. Jak rychle poznám taxikáře podvodníka předtím, než do něho nastoupím? No. To je dobrá otázka. To je fakt dobrá otázka, ale nevím. Já takhle. V Praze se to asi poznalo tak, že... Ale taky zase...
bych zahrnul prostě lidi, kteří jezdili jakoby fakt za magistratní ceny a neměli jakoby dispečing. Protože chci říct, jako, že když to, ten taxikář jako neměl na autě třeba nějaký znak, nějaký jakoby magnetický znak, to firemní logo prostě toho dispečinku, tak většinou to byl taxikář, který měl jakoby nějaký místo, nějaké stanoviště v centru, a takže jakoby asi se z toho dá to, ale zároveň to není jakoby absolutně pravidlem. Protože pak byli lidi, kteří měli dispečink a tak jezdili za tyhle ceny. Nebo jezdili ještě za víc. Mm-hmm. Já vždycky... Ale nezorovali to. Jasně. Když děláme Honest Guide s Honzíkem, tak já vždycky říkám, že to první pravidlo, kdy poznáš, že ta cena nemusí být v pořádku, je, když ten taxikář někde stojí v centru, v pěší zóně, postává dlouho. Jo, jo. Protože tím... Může to být, ale může taky být, že prostě taxikář tam zrovna vykládá prostě nějaký... Hodný pán tam vykládal prostě, odvezli ty pak za 90 korun někam. Protože tam zrovna vykládal prostě a byl volný, nikdo to, u toho nebyl. A když to řekneš takhle, tak pak by si někdo prostě na těch místech v centru taxika nevzal. Ale nevím, jak se to dá úplně poznat. Může se to dá poznat tak, že třeba jako ospůl mě, tak já jsem uměl jazyky, no, na rozdíl od taxikářů, kteří prostě neměli tu možnost takový s turistama jezdit. Ještě druhý jsem měl poznávací faktor, a to mě prostě když tak vysvětlí, klobouk, což je tamhle ta zelená věc. To je držák, co má taxikář na střešenou. Tohle je teda z vrakoviště z Ameriky, mi to přivezl kamarád. Z Ameriky? Ano, to je z Ameriky. Jo? Já kdybych před tebe dal dva stejný taxi nápisy a o jednom bych ti řekl, že je z Ameriky takovýmhle krásným zeleným, tak by se ti určitě líbil víc. A já jsem měl vždycky pocit, že ty klobouky, ty taxi nápisy, které jsou tučným písmem, žlutým na černém podkladu, tak ty měla většinou ta parta kolem vás, dokonce si myslím, zvláštní, že jsi měl ne, a nevím, jestli to bylo nějaký, že jste je kupovali někde jinde, nebo že jste chtěli mít jiný. My se prostě, nevím, jak to začalo. Začalo to tak, že někdo si prostě koupil tenhle německy a pak kolem mě jakoby to, ty ostatní jakoby to, prostě kolegovi to chtěli taky, no. Ne. Ale opět, to bylo, absolutně to nemůžeš podle toho hodnotit, prostě styl toho transparentu, co jsme měli na střeše, tak to není jako prvek, který podle kterého můžeš. No, protože na letišti taky bylo prostě stejný počet takových transparentů, co jsme měli mít dole v centru. A ty jsi velice aktivní na Facebooku, občas tam dostáváš nějaký bany. Dostal jsem ban, to je pravda. Zase si dostal ban? Ne, no tak naposledy jsem to říkal, to bylo někdy v říjnu nebo... A mně na tobě přijde zábavný, ne tak to, co jsi dělal, to mě zábavný nepřišlo a je mi to líto. To nepřijde ani mě zábavný. Ano, ale že rád opravuješ Čechům v diskuzi češtinu. Ne. No děláš to velice často, tak to mě překvapuje, já jsem to chtěl trošku odlehčit, že během... Kolika? 14 let se dokáže člověk naučit takhle česky, že... Sám dělám chyby, prostě občas mi to přijde vtipný, že někdo napíše nějakou naprosto takový dementní myšlenku prostě a ještě to neumí napsat, jo, takže jako tam se občas ozvu. Ano, je pravda, že jako když člověk má spoustu volného času, tak se občas na těch sítí jako... Já se nudím občas, je to pravda, ano. Jsem vidět na Facebooku, tak budu si dávat větší pozor. Můžu si dát větší pozor. Já bych ještě tady přečetl nějaký teda dotaz. Jaký jste měli vztahy s policajty, to jsme trošku řešili. Byli jste s některýma domluvení, že vám třeba nedávali pokuty, pokud jste něco provedli? Ne, to bylo prostě tak, že ty měšťáci jako to měli taky plný zuby, jako nás prostě furt kontrolovat. To bylo to prostě každodenní rutina, když si to prostě vem. Jako ty jsi to jakoby nechápal tenkrát, si říkal, jak je to možný, že prostě ten měšťák vás takoby nevyhání jedno proždy, nebo si tam prostě nestoupne a zůstane tam do té doby, než prostě jakoby se nikdo z vás nevrátí, jo, nebo něco v tom smyslu. No. Ale jako ta představa, že by prostě jakoby na každého taxikáře byl jeden strážník městské policie, to je jakoby absolutně nezrealizovatelná a za B prostě ty lidi jako, byť se to taky zdá úplně neuvěřitelný, tak i ty měšťáci jsou lidi, no, a jako taky jako měli prostě jiný, oni se potřebovali někde zašít, prostě do cicigo, já ne, furt na zoní, tako. Jak mám jenom zase teda vtipnou můj zkušenost se strážníkama, já jsem s nima pak jezdil v tom jejich taxi týmu a jednou jsem natočil, právě jsem měl jenom segment záběru, kdy oni kolem vás jdou a nic neřeší, jenom na vás, dokonce tam jednou se mávli. No, třeba byli už předtím prostě za tu hodinu byli šestkrát, jasně, a my jsme prostě šestkrát dělali kolečko, jeli pryč. A já si... Oni pochopili ty lidi, jako my jsme si dělali kolečko z toho důvodu, že my jsme jako samozřejmě na té modré zóně stali, nemohli stát, že jo, stát nemohli. Ale bylo to jakoby
jediné místo, kde jsme tam mohli provozovat taxi službu. Takže to vypadalo tak, že ten strážník městské policie přišel, nás slušně požádal, abychom odjeli z toho místa, a my jsme viděli, že na té modré zóně můžeme stát 3 minuty, takže prostě 3 minuty jsme si tam ještě kolegové zapalovali cigáro, že jo? A pak po 3 minutách prostě opustili to místo a znovu se tam vrátili, a vlastně ten člověk by znovu mohl vykázat toho taxikáře opět po 3 minutách. A věř mi, že prostě nikdo, ani nejblbější strážník, to nechce dělat prostě furt dokola. To jsem pochopil. A že jich bylo, těch blbých strážníků. Jaký si myslíš, že je přiměřený trest pro taxikáře, který dělají tyhle podvody? Jo. Jak si myslím, no, já třeba být se úplně nestotožním s tím trestem, co jsem dostal, tak respektuju. Prostě dostal jsem podmíněný trest, hlavně jsem žil v nejistotě 5 let, prostě, protože jsem nevěděl, jak dopadne ten soud. Mohlo to být prostě úplně jinak, mohl jsem jít normálně na tvrdo sedět, aspoň podle ty obžaloby, co prostě jsme měli, my jsme věděli, že opravdu za tak bagatelní škodu se nic takového nestane, ale ten stres byl velký. Já si myslím, že 5 let jsem jezdil, 5 let jsem se soudil, já jsem zaplatil svůj... Tohle považuješ za adekvátní trest pro sebe. No tak k tomu ještě jsem, jak samozřejmě, říkám, jsem vyfasoval prostě 2letou podmínku a já si myslím, že to je adekvátní, ano. Myslím si, že je adekvátní. Upravím tu otázku. Ale jelikož vím, co prostě my máme, nebo prostě oni mají proti nám prostě, tak mohlo to dopadnout úplně jinak. Mohlo to dopadnout prostě zproštění. Tak to upravím otázku. Jaký trest je adekvátní pro taxikáře podvodného, který si naúčtuje 10násobek částky za jízdu? Jo, to nevím. Prostě myslím si, že to, co jsem dostal já, je adekvátní pro podvodního taxikáře právě. Jelikož říkám, já se prostě nepovažuji za... nemyslím si, že bych podváděl někoho prostě. Většinou to bylo předem domluvený, a když jsem nebyl domluvený, bylo to třeba na taxametry za magistrátní cenu. A co se dělo v těch 20% případů? To se tady někdo ptá, jo? Když říká, že 80% si dopředu řekl, bude to stát 5 kilo, stálo to 5 kilo. Tak ve zbylých případech se mohlo stát, že jsem jezdil za magistrátní cenu, protože zrovna jsem byl třeba na úplně poslední, nebo prostě jsme dlouho stáli, jak potřeboval jsem třeba odjet, tak jsem prostě někoho vzal za magistrátní cenu, a taky se mohlo stát to, že jsem někoho vzal do auta, neřekl jsem předem tu cenu. A jezdil jsem za těch 100 korun kilometr a na konci prostě ten člověk to zaplatil, nebo se zeptal, proč to má. Klasický prostě případ, ale říkám, těch bylo prostě nejmíň. Takový to takový surprise na konci, myslím si, že to bylo opravdu minimum. Naprostý minimum. Aspoň u mě. Jo, já nemůžu mluvit za všechny taxikáře z centra, myslím, ta skupina byla velká. Jo, a pro přehled prostě... co jsem si já nějak dopočítal, tak jestli bylo 7-8 tisíc vydaných licencí v Praze, tak cca 400 taxikářů na těch lukrativních místech jezdili za ty ceny, co jsem dneska tady vyprávěl. Takže bylo to nějakých 5% prostě toho celkového počtu taxikářů. Byli jsme samozřejmě nejvíc vidět, protože v médiích se dostane jenom tohle. To je ještě v rychlosti, už jsme samozřejmě dlouhý. Jak ty vnímáš teď Uber, Bolt a tyhle služby? Protože například v době, kdy vy jste byli u soudu za to, že účtujete vyšší částky, tak vlastně Uber už měl Search, se to jmenuje, když jsou tam násobky cen. Jo, my jsme To tak, znamená, pardon, jenom vy jste na Uberu si dali chci z A do B a Uber řekl, moc lidí chce v tuhle hodinu. Jo, takže podle poptávky, no. A skutečně existují screenshoty, kdy ta částka byla vyšší, než účtovali lidi z vaší party. Jo. Tak jak si třeba tohle bral, že vy jste u soudu a oni... Já se nedívám na ostatní, to opravdu ne. Mě to opravdu absolutně nezajímá, co si dělají ostatní. Já vím, co jsem dělal já, a jestli jsem měl být u soudu prostě nebo ne, to už je druhá věc, ale mě nezajímá, jestli někdo předražoval prostě u Uberu nebo jezdil za vyšší ceny. To je jejich problém, ale vnímám to tak, já jsem skončil v roce 2015, a to byl těsně, myslím si, že
bylo to u toho nástupu jakoby Uber v České republice. To bylo jakoby na začátku úplně. My jsme to jakoby registrovali, že něco přijde, že je nějaká nová služba, ale nás to úplně neohrozilo jakoby tenkrát ještě. To bylo takový jako, že jsme nevěděli, co to je, že bylo jenom pár aut, fakt v Praze bylo třeba 50 aut, jako absolutně jsme. Ale je pravda, že si taky pamatuju, že kolovalo pár screenshotů, kdy lidi jezdí prostě po Praze pár kilometrů za, no, jo, to si řekl, možná i vyšší ceny, než jsem jezdil já. Určitě, tak tam tak jako mi to absolutně nevadilo, že? Tak jako já jsem to používal jako důkaz, že vlastně jakoby ta cena jakoby se odvíjí podle poptávky a my jsme dělali úplně stejně, jo, akorát nebylo to přes aplikaci, bylo to prostě na ulici. Ještě jste tam pár much měli, teď nechci obhajovat ten Uber, myslím si, že ten Search je taky pěkná prasárna, ale, nebo prasárna, má to své muchy, já to chápu, ale bylo to transparentnější způsob, jak účtovat víc za taxislužbu. Ale rozhodně si nemyslím, že to... Kdyby nám dali možnost prostě si účtovat 200 Kč na kilometr, 100 Kč na kilometr a platit za to daně, prostě vjet účet oficiálně, tak si myslím, že je to určitě lepší, než to, že prostě přes nějakou aplikaci zaplatíš ještě ke všemu nějakému koncernu, prostě do ciziny peníze, ze který jako, respektive, kde Česká republika to nic nemá. Jo, ale říkám, dneska je situace taková, že... No a dneska je situace taková, že ty dáš na svůj Facebook screenshot, že jedeš s Boltem a že ti to stálo 50 korun, máš 40, u toho 40, máš u toho jízlivou poznámku, to už nebudu tolik nikdy platit. A může ten člověk vůbec za to existovat? Jako dokáže za 40 korun no, a teď já nevím, no, no to ta bylo i tenkrát, byla... tak když jsme jezdili my, jo. My jsme nám říkali, jak je to možný teda, že... Tady, promiň. Ne, v pořádku. Jak je možný teda, že ty říkáš, jako, že prostě se ti nevyplatí jezdit za méně než 100 Kč na kilometr? Když tady jezdí lidi prostě za 15. Nejenom, že jako, si, jako lidi jezdí za 28, ale prostě jsou i ty, co jezdí jako za 12, za 15. Jako byli tam dispečení, kteří uváděli prostě cenu třeba 15 Kč na kilometr. A no, problém je ten, že to byla naprosto otročina. Ty lidi, jakoby, aby mohli jezdit za těch 15 Kč na kilometr, tak jezdili třeba 14, 15, 16 Kč denně. Jako. To víme, jako to jsou prostě jako to se vědělo, ty lidi to přiznávali. Ano, většinou to byli třeba, nevím, občany jako východních států, prostě, kteří jako byli zvyklí jako takhle jezdit, ale nemyslím si, že to má s prací jakoby moc. Jo, když někdo prostě je nucený jezdit 16 hodin denně, tak jako já to nepovažuji za kvalitní práci jako. Být nucený prostě dělat to jako já jsem jezdil třeba 7 hodin denně. Pro představu. 8. A podle zákona, ale z toho si každou hodinu seděl jednu a čekal na tu jednu jízdu. Teď jsem... Podle zákona by měl člověk prostě, když už se vrátí k těm zákonům, tak jak by měl jezdit za 28 Kč na kilometr, tak má tak jezdit 8,5 hodin denně maximálně. Jasně. Takže tyhle si lidi porušovali zákon jinak než my, ale porušovali zákon. Jasně. Samozřejmě pro toho zakazníka je to příjemnější, jako já se netajím tím, že prostě dneska taky využívám těchto služeb. Já jezdím Boltem, protože mi to přijde absurdní. Já nechápu, jak někdo může jezdit za 60 Kč celou jízdu, ne za kilo, za celou jízdu. Já prostě jedu z domova na Anděl za 60 Kč v píku. A to prostě, jim se to taky nevyplatí, jsou zčasti dotovaný, že jo, ale mi to v tu chvíli jedno, já to chápu, z pohledu zakazníka je vždycky lepší prostě šetřit. Ale zase, promiň, že jako jenom dokončím, prostě ta kvalita těch služeb, jako, jak je možný, že ty říkáš prostě jako, dobrý, já jsem jezdil za 100 Kč na kilometr a my jsme byli jako tolik nenaviděni, tak jak je možný, že třeba i dneska ty řidiči prostě mají odnocený 4, nebo 3,9, když frajer jezdí za 60 Kč, proč nemá 5, jo, protože jakoby ta nekvalita nikde jinde prostě. Jo? Asi je dobrý říct, že ten trh se změnil tak brutálně těmahle službama, že je to někde kdyby úplně jiné. Kdyby moje zakazníci mi dali hvězdičky, tak mám určitě vyšší počet, jako, mám vyšší skóre než průměrný řidič Boltu. Jenom ti chci říct, že kdyby tohle nebyl živej rozhovor, ale točili bychom ho a potřeboval bych vymyslet clickbaitový titulek, tak bych hrál taxikáře Starmáku, měl bych lepší hodnocení než Uber. Já jsem si jistý, prostě já s těma lidmi jako se vždycky bavil v autě. Bylo to prostě jakoby fakt, jsme se bavili prostě anglicky nebo francouzsky, rusky, to jedno. A v momentě, když prostě došlo k placení, tak to chápali. A když to nechápali, tak jsem se byl já. A když to absolutně nechápali, tak se taky stalo párkrát, že prostě, jak jsem říkal, ten člověk utek do hotelu za portýrem. Já jsem v tu chvíli viděl, že prostě jako už nedostanu nic. Tak jsem se vrátil prostě s prázdnou.
Jasně. Bude riziko. Já si jenom prostě myslím, že ta škoda nebyla jenom na těch lidech, na těch, co platili víc. Já si myslím, že ta škoda byla právě hlubší i na tom městě, na naší reputaci. A hlavně si myslím, že ta škoda byla na té reputaci toho řemesla. A tu budeme odmazávat hrozně těžko. A já tomu teď rozhodně nepomáhám tím, že, nebo trošku tím pomáhám, že se snažím nějak s tebou tady mít rozhovor, ale mnohem víc bych tomu pomohl, kdybych tady měl na rozhovor sympatickou taxikářku nebo taxikáře, který dělají celý život to řemeslo čestně. A možná jsem ho měl tady někoho pozvat proti tobě, což ostatně můžeme někdy udělat a bude to jako lepší, protože mě taky pak lidi, taxikáři psali, proč ukazuješ furt je, ukaž nás. Věř mi, že pověst Prahy prostě se nezhoršila kvůli tomu, že jsem někomu účtoval 800 korun na místo 160. Spíš to byl problém jako ten, jako když už se bavíme o těch taxikářích, tak znovu říkám, fakt, a vím o tom, že to bylo a fakt to mám živé v paměti. To byli ty taxikáři nebo ty fake taxikáři, prostě, kteří jako ani neměli licenci, stali na různých takových lukrativních místech v centru Prahy a měli na dveřích právě, že zjeli za 28 a právě nikdo si je nevšimnul, si je nevšimal ze strany magistrátu nebo městské policie, ale pak prostě jako vzali třeba jenom opili prostě turisty v noci, jo, holku samotnou prostě a na konci jízdy prostě ten člověk jako ani neměl tak, to byli lidi, kteří ani neměli taxametr, prostě, kteří absolutně neměli nic do činění s taxikářem. A frajer prostě třeba řekl jakoby 4000 korun. Já si pamatuju pár příkladů takhle bylo, jo, to byli s televizem, udělali prostě nějaký jako občas reportáže o tom a to je, jako, to je podvod, ale to, že já prostě inzeruju, já jsem se považoval tenkrát a stále to vidím stejně jako dražší taxikář, ano. A za to prostě nevidím, jako, jak můžu poškodit jméno města. Jo, to je opravdu jako... A já bych to jenom doplnil. Ano. Můj spor s tebou, s vaší skupinou, vlastně nikdy nebyl o tom, že byste měli mít právo si účtovat tu vyšší cenu. Jako já jsem tohle to kvitoval, asi s Pavlem Jelínkem jsem to říkal. Ale ten styl, jakým jste do té doby tu práci dělali a jakým jste si vymáhali to právo, mě prostě nepřišel koše. Tak to jenom, že s tebou souhlasím a s tebou zároveň nesouhlasím. Rozumím. Jsme se o tom bavili a OK, asi ano, to nás to beru. Vím, jaký máš pohled na to a v tom se náš pohled malinko liší. Sledujete stále rozhovor s Jovanem, který dřív dělal taxikáře na Staromáku. Natočil jsem napravený. Už je napravený, to nevím. Ale jak to nevíš? Snažím se to vidět. Nicméně já jsem se snažil zopět co nejvíc vašich otázek. Doufám, že jste viděli, že Jovan je docela fajn chlapík, který snad nám ještě někdy přijde na nějaký rozhovor. Záznam z tohle rozhovoru bude. Já díky moderátorům, díky vám, že jste psali, viděl jsem tam nějaký jemný hate speech, tak ten nikdy nebude tolerován na našem kanále. Jako na tebe, jo? Ne, na mě. Tam někdo třeba napíše, že Pražáci jsou blbí. A já chápu, že to je vtip, ale mě už tyhle ty věci nebaví. To je takový, že už ať vyrostou ty děti. A že mě vadí jakýkoliv urážení jakýkoliv skupiny, ať už se to říká o taxikářích, brňácích, pražácích nebo komkoliv, nepřijde mi to fér. Děkujem podporovatelům a děkujem, že sledujete Kluky z Prahy. A když nás budete... No já to pomalu končím, ale já chci dát tobě finální slovo a možnost cokoliv říct, jo? Protože zároveň, když... Závěrečná řeč, jo? Závěrečná řeč u soudu. A tak chtěl bych dát teda předposlední slovo Giovannimu. Ne, no předposlední slovo. Já nevím, já jsem rád, říkám, my jsme se prostě poznali v Olomouci tenkrát, my si říkali, že pak půjdeme na pivo, to se stalo, řekli jsme si, že bychom mohli jako mít nějaký rozhovor jednou. A dneska k tomu došlo, v pohodě, já jsem rád, že jsem přišel sem, že jsem mohl zodpovědět nějakým dotazům a určitě, co stojí za zmínku, je to, že u soudu byla naprosto skvělá práce ze strany mý obhajovi. Jo, teď úplně. Máš dohodu se svým obhájcem, že mu tady mám dohodu, potřebuji, víš, jako slevu, víš, na příští jako... Na příště. Na dovolání. Počkej, a pro mě to je dotaz, který jsi tady opakoval, co děláš teď? Co dělám teď? Teď momentálně nic. Jsem v oblasti logistiky, pohybuju se poslední léta v oblasti logistiky a zrovna momentálně nic nedělám. Mám nějaký projekt, který teď za, myslím si, že do jednoho, dvou měsíců vyjde ven a to je asi všechno, co teď můžu říct, no, protože je to projekt ještě úplně tajný. Jasně. Lidi se asi ptali, zajímalo je, kde. Jo, jako jsem už s taxikařinou nemám nic v plánu, jako nemám v plánu pokračovat,
byla to moje životní etapa, tam se nevrátím určitě. Mm-hmm. A konkrétní plány do budoucna taky asi nemám. Nechám to docela otevřený. Co přijde, přijde. A zatím přežíváme tady ten covid stav, no, když prostě jako musíme koukat na Netflix od rána do večera. A nebo nemůžeme ani do hospody. No. Nebo na hodinu a půl dlouhý rozhovor s Giovannem. Giovanni, díky strašně moc. Bylo to fajné. A díky moc vám, že jste se koukali. A doufám, že v neděli budete koukat na nový video a někdy příště buď s Giovannem, nebo...